To je teď. Ty krou. Tady je ten vůl. A. Jaká chybička? Chybička se bloudila? Je zajímavý. No. Moment. Vidíme, co to udělá. Tak co? Není to statický. So. Ahoj, Adame. Kvelinku. Kvelinku. Ahoj, Zondísku. Arnois. On je takový malý problém. Čekaj. Co je tady špatně, tyjo? Já nejdřív to musím rozchodit, jo? Patch Game Capture prostě nefunguje. A já nejdřív potřebuji vidět prostě, aby to... problém je se statikou... pač koukám, že to vůbec jako neběží, jako... Vidím jenom nějaký stativ. Statický... Nic tam sice pohybuje. Ale... Říkám, já to potřebuji otestovat, protože... protože... Nevím sice, co s tím týpci tam dělali, ale... Ahoj, Andýlku! Hola, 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 ho! Mně totiž připadá, že ten obraz to nějak nebere, ty vole. On tam sice stojí, jako teplouš. A tak to se nejdi vyzkoušet, ale... Jde jenom o ten... Tak, teď by mě zajímalo, že tam jenom skočí nový obrázek, typuju, ty vole. Že... No, to je jasný, už to vidím. To je špatně. Ale do Game Capture jako takovýho. Moment, tohle vyřadím. Tohle vyřadím a udělám to, že si to udělám. Takhle? Takhle? A co to má být tady jako ty? Skalín? Jo, tu hru mi to tam prostě nechce v tom shitu prostě jako nacpat, no. Asi nějakej... Asi nějakej bro, nebo Joe? Tak tohle taky zaškrtneme, tohle otevřem teda. A... Výsledek je takovej, makovej. Ano. No dobře, ale proč to teda... Dle mého názoru. Dle mého jednoduchého názoru. Done. No, jo, skáčou jenom ty obrázky, jo, vidíte to, jo. Či to je divný. Tak, pozor, jo. Teď se s ním pohnu někam. Jo, teď se prostě nehybe. A teď se hne, protože teď jsem překlik do OBSka. A udělá se fotka. Ping! Jo. Je špatný. Je špatný. Tam je něco špatný. Vůbec to nesnímá tu hru. Ale nevím proč. Oni teda psali, že s tím mají některý problém, ale já nevím proč. Aha,
Těbuch. Na toho dětka, ale... Jo, je zajímavý, že on stojí. Jo. A je vidět, že se prostě hejbe, jo? Všechno funguje. Okay. Super. Bomba. Ale... Harnejs? Proč by to nesnímalo celkově obraz? Jako... Při hraní... Říkám špatně. Moment. Ne, jo, zasekne se to. Jakmile se začne hýbat obraz, tak se to škubne, jo. Jo, víš to? Je špatně prostě tohle. A ta hra jako taková, jako Game Capture, tam prostě nejde vložit. Jo, což mi přijde docela... díky za follow. Což je přesá? Ty vole, proč to tam ale nejde? A teď? Tohle je taky bomba, no, jak tam zůstanou ty ohňostroje, když je tam ten black screen. Ty vole, to je za klauni, vole, čau bufty, já na to nemám nervy. Ty vole, to je škody. A kdo za to může? Rockstar. Proč? Proto. Protože jsou to čau. Lidi. Já to nechápu, proč to prostě nejde. A tohle, když dám? Ne? Prta vořek, soudruhu. Jo, teď si to tady akorát celý úplně rozjebu a budu vidět úplný pendrek, jak se... Jak jsem to měl předtím, vole? Já si domů. Oni jist tak asi půjdem na GTAčku. Teď jste se těšili na dětka, že jo? Čau. Dobrý den. Nazdar. Anonymous, co se to děje? Tak, já jsem viděl, že ses ke mně připojil, ale připojil ses ke mně v přesnou chvíli, kdy já jsem dostal úkol na zabití jednoho bandity. To je krásný. Anonymousi, děkuji za darování předplatné komu dasku. Hele, mě tam nejde dát ta hra, ty vado. Jak? Do streamu. No, nejde vůbec, do Game Capture, když dám Windows Capture. Hodně tak, lidí s tím má problém. Já vím. Ale víš co, já když dám Windows Capture, tak on... To snímá, co se teď děje, jo? I to běží. Jo, to světlo se tam hejbe, jo? Ale jakmile vlezu do hry a začnu běhat, tak se to zasekne a už to dál neběží, že to nesnímá prostě nic. Ani jako Windows Capture, víš, jako v obrazovku. Nemám tušení. Ty vole, ani já ne. Tím nám vzniká otázka. Teoreticky by to, víš, přes co by to šlo, přes NVIDIA GeForce by to šlo. Přes GeForce Experience možná. Nevím, co je GeForce Experience. Ježišmarja, Mufty dostal od anonymního dárce předplatně. Moc děkuju, akorát, že nevím, kde je anonymní jinak dárce. Já už mám taky pojmenovaný ale koně. Tu, rozpadá se mi hlava. To je fakt tím, že mu koupíš sedlo. Tak ho voláš. Jo, já vím. Na to jsme přišli. Anonymní dárci, děkujeme moc za ty předplatná. A ty vole, super. Ale řekněte mi někdo, proč to do pytle nesnímá tu hru? Utíkej, tati. Proč to nesnímá tu hru? Že se nepohnul, zaseklo se to a teď bude jinde. To je špatný. Ale to je špatný, tohle fakt nepůjde, ty vole, dokovaž s tím něco neudělají. A co je, tati? Ani se neptej. To je prostě špatný. To je právě. Jo, já to právě mám. Jo. Vlastně se táto seklo. Já vím. Já vždycky přiběhnu. Jo. A... V tu chvíli... Windows Bordeles, jo. Co to je? Počkej, a v čem? Windows Bordeles. To je bordel spíš, to není Windows Bordeles. Myslíš tu hru? Mám dát do Windows? Nebo co myslíš?
Já ti vlastně rozumím teď. Z toho trošku jelena. Nastavení hry, jo. Moment. Moment. Fajn. Na to přijdem. A kde to najdu? Tady. Andílku, dobře ty. Ty vole, ty jsi, ty vole, ano, čertej. Nevím, co jsme provedli, nebo respektive ty asi nic, ale já jsem nasral velkou bandu banditů a oni už se dneska na mě jako dojeli vybít, kucí. Přijelo jich na mě tak 15. Aha. A z ničeho nic a rovnou po mě začali střílet. To je zajímavý. Moment, vydrž koninku, jo, vydrž koninku, vydrž. Já držím, držím. Děkuju, mináčku. Funguje to. Mně se nezdá. Mně se moc nezdá, že... Ježíš, Angie, nazdar! Ježíš, děkuji za 200 byťů. Olala. Moment. Já to potřebuji jenom zkusit. Haronajs, děkuju. Dětko, prosím tě, biješ. Já jsem sám na serveru, mimochodem, můžeš se ke mně připojit. Hned, vydrž. Dětku, já potřebuji zjistit, jestli to poběží, jestli to takhle poběží, jak by to bylo good docela, člověče. By to išlo. Jo, to sluníčko. Proč mám lucernu, když svítí sluníčko? Ne, nejde to. Stejně se to koukám seklou. Mám na hlavě krabici, ty vole. Čau. A teď, když to překnu, jo. Tak se normálně, mně to připadá, jak kdybych se normálně vždycky, když to překliknu, jak se vrátím do toho, ty vole, normálně do hry. Dezerte, ahoj, vítej. Je to divný, je to bordel. Moment. Jo, já taky děkuju. Já moc děkuju. Moment, tak já to ještě jednou zkusím. Já potřebuji prostě, aby to chodilo, ty vole, já nevím, proč to prostě... Co s tím dělali, ty vole, normálně? Já budu zamotovaný čekat. Rozumím. Děkuju. Vyplej. A potřeba, aby ten dědek prostě chodil v té hře. Jo, oni prostě, to nic se snímá hru, ale když je na staticky, jo. A vždycky se to zasekne, jo, když se začnu pohybovat, jo, vidíte to, jak je to statický. Když se vrátím, když to zminimalizuju, tak se to ukáže, kde teď prostě jsem. Jo. Což je prostě úplně šílený, ty vole, to je škoda, mě to teda štve. Nevím proč. Nevím proč to tak je. To window bordel vůbec nepomohl, matey, ale díky za radu. Leda, že bychom to dali window, ale to je blbost, ty vole, přece to nebudu hrát window, ty vole. Nebo? To nejde, ty vole. No právě, ty, kdyby se to zaseklo, když jsem v menu, nebo když jsem na ploše. Andy, game capture. Počkej, teď jak takhle. Ne, to mám stejný. Mám vypnout a zapnout hru. Ahoj, Elka Kaktus. Děda je na divokém západě. Moment, má pravdu, já zkusím vypnout a zapnout hru. Vteřinku, jo. Vteřinku. Co jinak, jak se máte? Co děláte, ale neděláte? Rockstar. No, prostě tady něco podle mě podělali. Prostě to nejde, no. Ale jako, nejsme jediný, komu to nejde. Ale když to nerozchodíme, tak půjdeme tam, víte kam.
Hele, vypnu, zapnu hru, nechal jsem tam ten window, bordele, bordel. Já ti vystřihnu bordel. I šestku. Pořád. Elko, pořád. Navíc, tady k tomu divokému západu se to ještě víc brutálně hodí, jo. Jak on je prostě blbej. Nebo, jak je prostě svůj, nebudeme říkat blbej. Jo, tam je prostě, víte, kolikrát se dokázal by flákat na tom koni tak, že toho koně zmrzačil. Prostě skočil, jo, prostě úplně matlákoviny, prostě úplně nejhorazný. Potom by vám... Já to vidím. Pavučiny. Pavučiny. Ano, přátelé, pavučiny. Jo, hele, ten, co tam vyvádí za masce. Hele, když loví třeba, jo, dědek, už jsme to testovali, když dědek loví zvěř. Halus. Tak, já to zkusím teda ještě jednou. Já tam tu hru vidím. Ale vy ne. Já ji v OBSku mám. Jo. Strička chirurga. Půjdu, vyřídím. Má být i Red M. Nevím, má být 5M. Ty Red M, jo, protože nikdo nebude vidět, co to, ale... Ale je to tam, viď, hra. Moment. Tak uvidíme, jo. Držte si palce. Držte mi palce. Jo, fakt je to prča. Ty interakce takový v tom, ty, v tom jednání tam moc nejsou, pač ty on v tom onlineu jsou hlavně, že jo, v angličtině a různý tupci a všem se tam stříví. Ale když se jde v té skupině, tak je to prostě bomba, fakt je to prča. Jenom mi prosím vás držte palce, ať se to podaří, jinak bychom museli jít na GTA hold, když tohle nerozbijáme. Mhm. Navíc jsem se ani nepřebindoval klávesy. Jo, počkat. Ne, bude to Red M, dobře, už mlčím. Tak. Ani se nehyň. I. Před náma. Mluvíte se mnou? Kugár. Kdo? Kugár. Ty tam je to zvířátko? Jo. Počkej, ukáž ty vole, hele, já, koukej, co mám, jo? Brokovnici. Ne, no. Promiň. Pokud co mám, jo? Vidíš, čím to mám? Se skoupem, to je fajn, tak potřebuji zastřelit toho kugára. Zařídím, vydrž. Ale rychle! Tak nic, já vás nebudu rušit. Nejde to. Ach jo. Já potřeba zabít toho kugára. Vždyť je mrtvej. Nejde to, že jo, ne? Sekne se... Jo, vždycky se sekne obraz a to je ten problém, který mám, jo. Já vím, to je prostě v pytli, ale já jsem teď tady něco řešil, tady se strýdou. No, takže takhle. Se seká ta hra, to je prostě v pytli. Ne, ne, je to na pendrek. Nevím, proč to tak je. Nevím. Nevím, proč to tak je. Game Capture nefunguje vůbec, jo. A když dáš Alt Z ve hře, objeví se ti překrytí GeForce Experienceu. Ještě jednou. Alt Z. Co s tím? Objeví se ti GeForce Experience? Nic se tady neobjevuje, nevím. Ahoj Gogi. Tak to nic. No tak z Kugára je hopno, vole. Tak jau, proč... Pardon, pardon. Důvod. Já se chtěl kopnout do toho kugára. Tak a teď by mě zajímalo, jestli to tam bude vidět, jo. Díky za follow. Počkej, já jsem teďko ve vidlí. Mám to schozený a koukám do Streamlabu, jo. Do OBSka. A tam ta hra běží, kuky. Normálně to je vidět, ale já nemůžu hrát, ale počkej, nech mě. Nech mě, ti říkám. Ne, nejde to. Já jsem ve vidlích, já teda na ploše, ale koukám, že to prostě takhle je, také to snímá. Tyva, ty jsi zlej. Proč to udělal? Klobouček. Mě schodil. To možný. Který kurva je vůbec můj? Jo, ale jakmile jdu do hry, tak neuvidíte nic. Tak se to sekne.
Asi, nebo se to třeba samo rozběhá, já nevím. Tam no. Proč ještě si rozbiju hubu? Jo. Jo, vždycky se to sekne, jakmile začnu hrát, tak se to sekne ten obraz. A objeví se to, až když se vrátím prostě vždycky na plochu. Zavolí si jenom dneska. Takže ty jsi zkoušel jakoby, game capture zkoušel si. Všechno. Teď tam mám game capture. Jako ty pídička tady jezdí, jo. To přijede čtyři ty lovci od mě, nebo prostě šerifové a začnou po vás prostě pálit, jo. Jede to, právě že to nejede normálně, protože... Tak to zkus nějak ponastal, to už se zkoušel hodně jako na všechny možný způsoby, že jo. Jo. Já se skočím pro pití, protože to dneska okay. Bude dlouhej den na divokém západě. Teď mě zajímá, jestli červený. Třeba... Já, není červený, to je Strejda Sleret. To! Linku, jestli to rozběhneme. Já jsem hodnej, Adamku. Já si jenom beru do ruky. Teď by se ten dědek měl pohnout dolů, jo? Pokud se to... No, takže se to zasekne, nebo co? Jo, zasekne, protože běžím. Ty vole, to by bylo jak... Já nevím, ty vole... Foto... Jak se mu říká? Já budu muset jít na GTAčko, ty jo, protože tohle je na pendrek. Nefunguje to no, nejde to tam vložit, nejde to tam vložit. Tady bude prdel, že... Hello. Dobrý, pane. To byl nějaký nastartovaný. Streamlabs, Angie, Streamlabs. Ale ono to běží, to je prostě strašně komický. Já jsem prostě teďko na ploše, jo, mám před sebou odeřitě, běží tam hra, běží to všechno v pohodě, jo. To můžu zkusit ještě, ano. To můžem zkusit ještě. Čeho, dá to do Windows? Čistě Windows, no. Ježišmarja. Jo, zbývá 13 minut, než mě to vykikuje za to, že tam nejsem. Proč tam nejsi? Já ti to hned řeknu, já myslím, že to i uslyšíš. Asi takhle. Slyšel jsi to? Jo. Na tvoje, Peťo, na tvoje. Ty mě taky. Ej, na tvoje. Tak. Teď je otázka, jak to dopadlo. Tak. Počkej, teď je otázka, jak to dopadlo. No, zatím dobře. Já taky na to koukám zrovna. Vůně krásná. Ne, hra ty blbči. Tak. No a tady je otázka, jak dopadnu já. Hele, ono to asi jede, ty vole. To si já srandu. Ve Windows. No, jede, no. No, já jenom. To máš za to, jo, jenom, pojď v pohodě, to bylo jenom. Promiň. Já se tady s dovolením, no to jsem já? To jsem já? Ty vole, protože jsem si koupil brokárnu. A to běží. Akorát teda nevím, jak to poběží s kvalitou. Promiň, ale muselo to tak být. Kde mám herku? Au! Jseš normální? Ty. Si nedovoluj, na dědečka. Mám zbraň? Jo, ty. Přestaň mě škrtit, co ti... Pusť mě! On mě uškrtí. Co to je za? Grám klobouk. Dobře, no, tak promiň. Dejte. Tak jo. Ty vole, proč jsem za řekou? Já budu mokrej. Jarliš, co to je za kde jsi? Ty jsi mi zmizel? Protože tě zvu do toho. A je, já jsem ti chtěl seřet ještě. Matey, děkuju. Dám koně. Herko, kde jsi? Tady u mě. Kde máme Herku? Kde máme Herku? Proč se slyším u tebe? No, protože do toho řveš. A? To bude tím. Kde mám koně? Tady je, zaseknutý ostrov. Ty krty, pomož mu. A zase jde hlavou dopředu.
Pobíješ, ty voli. Tady, tajný oherka, pojď. Dělej, jdi se čuzou. A já mám tady. Pojď. Blči. Oj. Hodná. Já mám tady šmrksu. Uní. Já. Co dělá? Tak co, kam jdem? To je jedno, nikam jdeme střílet. Hele, já jsem narazil nějaký outpost a osvobodil jsem policajta, dostal jsem 10 dolarů a všechny jsem okrad. Jdeme střílet, a můžeme hledat poklady, v každém pokladu jasně. Je přes 100 dolarů, tak pojedeme zpátky do města. Jak brzdí trenku. Počkej, kam? Hele, hej, brzdí, no zpátky do toho města. Vole, jak to řeknu, ne? Jedem koníčku. Protože tam je hledáček. Rozumím. Chceš udělat totální challenge? Nechci dělat challenge žádný. Chci si jít za blbnou. Je tady ženská s jejím gengem. Máme jí ulovit. Tak ji zabijem. Ale živou. A takže ji nezabijem. Takže ale nevadí, tak jdem. Pardon. Ježiš. Promiňte. Opatrně. Ježiši, ty vole, tak on umřel pán. Dělej prosím tě, rychle to tam vem. Ať jdem pryč. Dělej. Dělej mi. Jdem. Zdrháme. Ježišmarja. Mohl bys si laskavě vleč na svýho koně? Pravej, jdem. Joj. Moje her. Kam? Ty vole, tam mě hledaj, ale. Že se omlouvám, pánovi. Pardon. Tohodle můžeme buď zabít, nebo zajistit. Petře! Počkej na mě chvilku! Dělej! Prdeli. Já se aspoň teda naleju, protože ech, to myslím, bude víc jak jedna flaška tohle. To je? Slepíška. Už můžem, jedem. Jedem, ty máte. No, tak jsem se splejt. No, když se nic neděje, to je tohle, jako na zemi tě vždycky kdo najde. Tak určitě. Jedu. Jedem, přidej. Je. Jeď podporou. Ale teď máš herku, tak... To je herka, no. To je takzvaná tajnýho herka. Zlatá budoucnost, ty vole. Ty vole, ať hele, já s tebou teď vyjebu, hele. Aha, tak ne, já jsem ti chtěl nadjet. Hrvejš, kam jde? Hej, počkej. Jsou koně, nech je vejt. A tak, jednoho, střelíme. Jedeme. Jenom si střelíme, hned zase půjdeme. Bacha, prosím tě, jak jedeš, jo, tady. Proč? Pohodě, nej. Nedělej, co vítí. A sakra, prusem. Tak ten kuň se malem posl... Jo, já taky. Já se ti to říkal, dávaj bacha, jak tady jedeš. Úplně v pohodě. Já to zvládnu, ale co pak já, ale ta herka, že jo? Dobrý, v pohodě, do šéfů. Dobrý, ty vole, jsem mali spát ze sedla. Jerem. Jedeš jak polucnej. Vole, jeď. Vole. Nejhorší na to všem je, že ten kuň vůbec neposlouchá. Dobré, chlapí. Tě neslyší, když jedeš treskem. Uzeraní. Ty vole, proč jedu přes ty křoví? Ten první, a. Jsme blízko. A tak nic. Já jsem chtěl přeskočit na koně. A on to zastaví, to je vůbec. Jsme blízko, jsou před náma ty chlapy. Jo, jedu s tebou. Jo? Jeď, budu střílej. Takže jedeme, ale schytneme ho živýho nebo ne? Já nevím. Tak jedem. Já nemám kanou, ty blbče. Jede po něm, střelíme mu koně. Dělej. Stoj. Metku, ani se nehní. Chytni ho do toho lasa, dělej. Počkej, musím se skočit. Stoj, parkaty! Policie! Ne, to tak nejsme jo, vlastně. Vole, počkej! Ty vole, ty jsi víc. Taky krej! Dělej. Počkej, ty vole, ty jdou po mně! No, co myslíš?
Ty vole, Krise! Ty vole, jde za strom! Ty vole, to nescílí! Kruse. Hej! Tamhle. Mrtvej! Ještě někdo si chce promluvit s mojí kouzelnou puškou? Dík za follow. Je všechno? Tak, naložíš ho ty nebo já? Ukáž, já si ho vemu, zmetka. Kvůli tobě ty! Ale ti neuteče. Počkej, já ho praštím. Uhni. Ať ti neuteče. Tak pojď ty zmetku, já ti dám. Pojď, dělej za chvíli přijedového kumpána. Ty vole, točí ho! To si děláš pro... Co žereš, ty vole? Tě ho lidi. Už jedou. Ty vole, paší mi koně, a... Ty vole! Tvrdě ti utíká kuň! Polikej, krtěš. Klid. Machaj, tam ještě jeden, jo? Jdi, jeď. Je, a kam? Jo, tudy. Jedu! Hele, kdybych ho náhodou ztratil, tak jít za mnou, jo? Ty vole, tak ho nestrať, hlavně ho neumlať, prosím tě, na tom koní. Jdeš blbě! Já vím, já se jenom to otáčí. To bylo pěkný. Jedem, jedem, jedem. Pryč! Jalej, hniž se, herko! Jedem. Je, hele, možná se pobleje, jo? Protože to s ním docela drcá. To je dobrý, to jo. Já ho ztratím! Jutek! Pojď sem! Hniž se a ustřelím ti nohu. Jo, ty vole, dobře, jo! Jak to, že mi utek? Jak to, že mi utek? Pacha! Ty jsi ho neodzbrojil? Koho? Vole, já si ho pesmu. Za manžela, nebo? No, za manželku. A jedem, ty vole, s tebou to bude dlouho. Už jí dostal, už je mrtvej, už je tvoje historie, jak zbrzlí na to šéfů. Ty vole, jestli tohle přežijem, tak jdem na panáka. Dělej. Jedem, já tě kryju. Jedem. Vole. Už to jede, už to frší, hranoš ty vole, ty vole, to je se šup, to jsou prdý, to jsou prdý, pozor, jedu, uní, jedu, ty kr, no, tak teď moc jsem nečekal. Proč tak, co říkal? Ale, já mu ustřelím hlavu, já ho varu, ne, já tě varu. Ne, chceme ho živýho za větší odměnu. Dobrej, nezlobte, jedem do nemocnice. Ne. No, se si to neumí. Říká se tomu nemocnice tady? No, skoro, nebo věznice. Do věznice? Mí? Co je, co je, co je, co je? Plníš se, vole. Ty vole, nestřílej mi přes hlavu, krtiny. Počkej, pídu. Já nevím, nějaký šuli. Ani hrou koní. Mám jo. Kůj ty dipžou. Dipžou ten kůj. Kam jdeš? Jo, aha. Já jsem si splicesný. Přijedu, pane králi. Ty vole. Já jsem úplně vyšťavený. Čemu něco na energii, ty vole. Můj kuň šlábnej. Dej si švejku, už jsme tady. Ty vole, dobře brzdí ten kůň, ale... Běžíte dobře, že jo? Je, hra najít, co se herko. Počkej, my jsme chytali jako zločince? Jo. Ty vole, dobře mý. Tohle bandita. Tak ho tam nahoď a nezdržuj. A prachy na půl, jo, jasný? Pan Pellegrino. Ahoj, vítej.
Hele, nakonec jsme to rozběhli nějakým způsobem díky Mateemu, který tady radil. Nevím, jestli to teda běhá dobře. Tak, co nám dal? My jsme Bounty Hunter. Tak dáš něco mě? No, máš 13 doláčů. Ty bylo dobře, ty, dej to sem. Dělej. No, ty... Děkuju. Cívem. No, děkuju. Na štěstí. Chceš něco nakoupit předtím, než pojedeme? Ne, já jsem za sobě, já jsem nakrat hodně. Ty vole, ještě to tady říkej. Tak kouknem, co tam máme další. Hej, co to, jsme lidi, ne? Nemáš tam něco normálního? Můžeš někoho zabít, jako? Popraví? Jo, tak jo. To by šlo. Tenhle ten. Hele, tady to máš, nějaký Percy. Zabít. Kdo je hernaj z Percy? Ten neřvi na mě. Praví! Když se kouří od pusy, když mluví. Já to zkusím hrát ve first personu. Ty vole. Hernaj, to je toto drnčá, hernaj. Jaj. Zatáčej, ty vole, herku jedna. Zatáčej! Je. Ty vole, to je hrozný. Tak můžeme jít lovit normálně zvířata místo lidí, jestli dobře. Ah! Tak ve first personu, ne? Pak jsi s tou vzal vokamen. Jo, štrychli jsme tady o to, o shooter. A to jsi špatný auto, sice máš krasi, tady krát 4, ale ty vole. Když ty vole, co pak ten kůň nevidí hrnoj strom nebo kámen, to je takový debil. Kam jdem? Přes vodu? Nechci je napít třeba ty... Je můj! Kam pryč? Pryč, to je mládě. Vidíte mládě, to tady bude mít maminu. No tak tím spíš, tak dvě rány jednou ranu. Teda dvě mouchy jednou ranu. Puťa. Klid, je to jenom medvěd, jo? Klidni sekundičku. Ty král. Hele, tady něco běží, tchors, uhors, nebo co to je? Kam zdrhnul? Pojď, prosím tě, jedem na úkol, ty. Ty vole, já chtěl, ale toho medvěda, jo? Pak se nalovím, díky za já ti řeknu, kde tady jsou medvědy. No, to jsem zvědavej. To zas bude. No, budou tě objímat, jak dlouho budeš chtít. Kill all capture zase, já. Pardon. Ty vole, je holomek. On si tady jede, ty vole, veprostřed a já bych se mu vyhýbal, že jo? Hrneš, přijdej koní, ale. Ale mi se zdá, že ten kůň je prostě nějaký nedojeblej. Že ten můj je v klidu? No. Hele. Hej. Něco sem. Co to je? Něco přijel. Slušná brzda. Ne, to jsou nějaký malý prasátka, ty vole. No se láta, tak je nechbej. Ale já mám hlá. No nic. Ty už bojuješ? Ne, ale... Potkal jsem první část konvoje. No tak. Která zapadla. Tak to postřílíme a jedeme domů. To je jednoduchý, nej? Nebo? No já čekám na tebe. Víď už jedu, pozor. Oni zapadli, víš? Chlapi, chcete pomoct? Ježiš, to mě mrzí. Já vám pomůžu, jo? Pojď, jo, chlapi. Ty vole, co je? Klídek, jo, chlapci. Ale oni mají kulas na tom. Právě. To se nám hodí? Ne, jedeme veš, musíme ho chytit, než ujede. Jedem. Jo, jo. Jej, Herkolína. Opatrně. Já nic nevidím, ty vole. Opatrně, jo. Ty vole, tady jsou šutry. Já vidím. Já ti to říkal. I pojď je tady kládá, ty to vidím. Tak kde seš, ty vole? Našel jsem tam, já ho vidím. Super, jedu, valím. Hlavně. Když si ten kůň nepřerazí, tak tam to valím. Pachal. Tak pojď. Jsem zabil. Ne. A ty vole, já to vidím v lidi, strom.
Kde jsi? Chceš ho chytit živýho nebo ne? Sejmi ho! Počkej, já ho sundám koním. Ty vole, ta brzda. Už se zabil? Já jsem se tě ptal. No, já jsem říkal, že ho chci před koním. Tak pánové, vystupuje, jo? Máš vystup... nahoře, sudej si ho. Olej. Uhni koní! Ježiš, tě kryt. Tak pojď dolů, frajery, pojď. Jo, tě. A berem dostavní? K čemu? Nevím. No, ale vzít jeho. A ty si s ním budeš tahat, já ne? To pomeň. Ukaž, co má u sebe. Ty vole. Dobrý náboje, ty vole 7 centů, moc bohatý nebyl. A kam jdem teď? Co? Proč mluvíš dvakrát? Proto. A jdem zpátky, šerifovi ho odvíst. To budeme lovit lidí, ty vole, nebo? No tak já jsem lovec lidí, tak co bys jich čekal? No já jsem ten z té druhé strany právě. Ty jsi vajíčko. Nejsem. Co? Ty jsi lovec na mapě taky. Ne, všeho možného, co se hýbej. Tato, na mapě. Já to vidím, madam. Máš vajíčko. To vezmem tudy to pradak. Ty vole, tam je něco běží, ale. Prasátko. Je. Prase divoký, hrnejč, no, to bude poznáš, nebo co? Pak půjdem lovit. Přátelé, pak půjdeme na GTAčku. Ale ještě přemýšlím, kdy si půjdeme na rival. A mám s sebou ještě tři mapy s pokladem, jestli chceš. Mám lokace, na kterých jsou označený poklady. Jeď! Ty vole, dobře vol. Co teda to? Já nevím. Co myslíš ty? No, v každej tej truhle s pokladem je minimálně jedno zlato celý a minimálně 100 dolarů. Nekesej, hornoj. Žádný cesty mě nezajímají, jedu rovně, jsem na koni, ne? Kruser. Ty vole, 300 bitů, Angie! Ty vole, děkuju moc, a blbneš ty vole. 300 bitů, to jsou 3 paneláky po stebitech. Je to do? To nám tady NG staví sídliště. Zbytý. Dobrý chlapci, nezlobte se, já jenom projedu. Vole, vůbec nic nevidím, oddal to. Tak. Já vidím. Bacha, někdo jde po tobě. Bacha. Voci. Střílej. Střílíš po mně, ty! To kecáš, ty! Mrtvej! Mrtvej! Jo, jdi pryč, vypadni! Mrtku, nechvěj, nežervuj tu nohu! Aaaa! Nechte mě! Mrtku, jeden, ukopej ho, koníčku! Ty kreté, on mi schodil! Voli! Bordel. Pojď sem. Dej ten blbec. Vole. Moje mi schodí. Ale já ho vykuchám, nej. No, co z něma zle zbylo. Prosím, ne, no, tak brokovnice ví. Jsi tak, co mi zdrháš, blbečku? Zboje se neutíká, ty, ve menu. Ale se uklidní. Už zas. Kam jsem říkala na to RPčko, rozumím, venčí. Samozřejmě, ale děkuju moc. Kam jdeš nahoru? Já nevím, já už se s tím potím. Ten divoký západ je fakt halus. Mě nepoznáš nebo co? No bohužel, je na to docela tmá. To se nežlob jako. A vytínou celou nohy. Koní. Končíš koní. Nebyl jsi dobrý ani v loni. To je vloj tohle. Dobrý, zdravím. Těžiš. Dobrý den. Je, pardon, já to schovám. Promiňte. Nedělá, co mi nadáváš? Jsi šozou. To taky, ty vole, čupka.
Šerife, je někdo doma? Vezmeme vám nájemníka, pane. Já si zatím dám najít psovi. Je, co je? But a business nonetheless. You got your reward. Půlku ti dám, abys neřekl. Jak to vypadá, hele, ten stream? Nesvěká se to hodně. $7, za to jsme ho zabili, mohli jsme mít víc. $7? To jsem víc projel. Jo, to je blbost, víc. Čau. Tak jdem vraždit, pojď. Jdeme, přepadneme do stavní. Počkej, proč do stavní? Nevím, tak když tam bude truhlička, že jo, tak proč si ji nepůjčit, ne? Jasně, ty jsi chtěl lovit, že jo, ty jsi nechtěl přepadávat. Jedno. Ty víš. Nelep se na mě, to je po své straně. Tak já mě něco řekni. No co? Jak co? Mogu, děkuji ti za host. Ty kluku. No, trošku to zrychli. Je, pojdám, Herko jedno lína. Je, co? Herka lína, že jo? Myslím, že teda ani svítit nemusíme už. Ne? Tak já to svouknu, počkej. Počkej. A jak se to nepovedlo, no? Very nice. Tak co zabijem? Nebo koho? Co bys chtěl zabíjet? Já nevím. Něco ulovit? Lovit, nebo... No můžem, pojď. Dáme si nějaký králíky. Ne? No tak potřebujeme víc do lesa. Hele, tady králík, mám ho. Ty vole, já mám scope. Já to nedám. Vole, co to je? Je něco lezlo? Pojedeme ještě trošku na téhle cestě, pak bude rozcestí, tam pojedem lovit. Roger, rozumím, jedu, valím. Uá, co děláš? Ej, blbec, stávej, Herku. Ach jo. To je vůl, no. Ej, babulák. Jedu, valím, bulví, i valím, pozor, na mě nezastavuj. Čumím na mapu, ty tady zastavuje. Ten kuč špičkový brzdí, ty vole, ABS hadr. Tady zastavujem stejně. Slyším vlak, uneseme vlak, co si? Fakt. Jdem na to, pojď, nebuď srap. No tak jo. Zabijeme kočího, teda toho. Ale ten teď stojí ten vlak, tak jdeme. No, teď to stihnem. Ty vole, myslíš, že ho chytíme? Budem muset. Ty vole. Já ho nevidím, jo. Vidím ho, mám ho, jsem u něj. Ty vole, to za ní pojedem takovou dálku? Ty chceš chytat vlak. Ty vole, hodil jsem smyk s koněm. Ano, přesně tak. Jedu za ním, ale myslíš, že tam vyskočí s tím koním. Co? Ne. Pojď, hop, to dáme. Vole, to dáme, ti říkám. Vyskoč tam, kretiny. Skáču, jsem tam. Počkej, já ho zabrzím. Tohle je přepadení. Já ti dám, když mě říkám, zastav ty vole, od cyklení jede dál, chápeš to? Je tohle možný? Hrnaj zmetku. Do prděle, já jsem spad z vlaku! Ty vole, jsem blbec. Jusnej. Ty vole, ještě z mostu. No to mě pos... No to je v čudu. Klidu, já to vyřeším, já ho chytím ten vlak. Tak ale budeš muset soubnout. Ty vole. Tenhle vlak odsouvat neumí. Do pytle. Já jsem si spletl dveře ty vole s tím a vašel jsem moc doprava. Ale Herku jsem našel, pojď. Čau, mogu.
Nechte toho, jsem na divokým západě po první životě. Jej, Herku, daj zhrnísej. Vlak zastavil, je ve stanici. Jedu, jedu, valím. Zastav, zdržel, kuplíšský dva. Jeď, je, je. Si radši mu světlo, ty vole, nezakopne ten kůň, on taky debil. Ty. Ty vole, mogu, ani se neptej. 19 stovek. Už ho vidím. Už vidím světlo na konci tunelu. Stojí. Já to nedobrzdil, ty vole, zase. Tam se střílí? Dělej, jedem, jo. Dělej. No počkej. Jako nenechaj jen tak ten vlak vzít, dělej. A jim to vysvětlím. Vydrž. Jsem na palubě, můžem. Justnej, hlasím, že jsem na palubě. Jedem, protože po nás pojedou policajti. Já jim to vysvětlím, počkej hned. Kde jsou? Ukaž mi jednoho fízla, já ho sejmu. Jo, tak už ti čau, Dasko. Cože? Levo, ty vole, vidím. Padni, vole. Další. Usni. Ještě někdo? Jedem, jedem, jedem. Tamhle vidím, metka jednoho ještě. Nazdar. Jo, bere si koně. Dostal si, Dasko, byl to anonymní dárce takzvaný, jo, takže taky nevím, kdo to byl. Ale měl nick anonymní dárce, takže... Třeba přeložit. Ty ježiš, tak tam nalož, nej. Ty veš, jak to kouří. A hlídám toho fízla. Tak zatrub. A co s tím? Ty vole, zatrou pořádně, tak? A bimbej. Nazdar, bobičky. Jebou. Čau. Tak jak je? Zase zálesáčíte? Ne. Hele, mluví jeden spůr za námi. Počkej, já jdu pro něj. Jsme se stali provozníma vlaku. Takzvané české dráhy na divokém západě, tamhle jsme teď. Počkej. A je. A jestli jsi kterou vedoucí, tak to jsou 10-hodinový spoštění, ale ne? To byla Angie, jo! Angie, díky moc. Co? Proč já, blbouny? Kdo řídí vlak, ty vole, to je ve menu. Někdo! Já tam běžím, já to zachráním. Běžím! Ty vole, jak se tam leze? A? Hej? Já se to taky akorát startu. Jako RPčko, to si píš. Jedu! A jedem! Dělej, ale! Už funguje stream, to jde. Jo. Jo. Já vím, že s tím nějaký problém, že jo, jo, jo. A jedem, nezastavuje, máme zpoždění. Kde si jí strejdou? Běžím. Svít mi trošku na cestu. Rovně. Však jedu, nej? Já se podívám, kde jsem, abych byl na stejném serveru, jak vy. A kdo po nás půjde? Jak to? Protože my máme solo session s Petrem. Jelim! Jak to, že jste v solo session? Hele, hele, díra, díra. Točí se to u mě nastavit. Nespadne to? To je stejný jako GTAčko, prostě uděláš si vlastní server. Stavíme tady? Já přinesu nějaký tenhle cestující. Brzdím, brzdím. Je, ty tě brzo si, viď? Jak asi jako, no. Je, tak jenom pro jistotu, víš co? Jo. Tak už brzdím. Už brzdím, tamhle člověk, který má lístek, já ho vidím. Ale nemá, to je nějaký šulín. Ale má. Taky, já se jdu zeptat. Dobrý. Paníko, jedete s námi? Paní? Co? Jedete s námi, nebo co? Já jsem na ní plivnul. Já tady mám 3 lidi, pojď mi pomoct koupit lístek. Počkej, ukáž kde? 4.
A už teď jsem vyrazil do řeku, až? Nejdřív musíme vzít ty nahoře, jo, prosím. Rozumím. Tak přáteli, tak si vystoupíme. Tak. Pojď, frejry, pojď. Necukej sebou. Hezky se otoč, pacínky dozadu. Tak a nedělej machlí. Pojď, projedeš si trošku vláčkem. Pojď. Nebo půjdeš po kolích, vole, si vyber. Já nevím. To díhá hrnej. Hele, nevím proč, ale já pořád nemám ty goldy a tak dále, to co ty jsi říkal. Netuším, proč. Oh. Já to měl. Proč ho furt pokládám na zem? Protože... Nevím. Ježišmarja. Já jsem si mohl koupit základní a byl jsem v tom stejně do prdele. Hele, já beru šerifa na projišťku. Tak okay. Neberu, jich tady víc. Ta sedlaví. Počkej, tak je tam jeden šerif, já ho vezmu na projišťku. Tak ho vím. Šerife. Ty vole, dělej, jedou sem další. Jedou další, ale potřebuji pomoct. Já ho já jsem tady tomu, jenom aby nebyli svědcí. No, ale, jakože pomoc, to znamená zastřel je. Vole. Oh. Vypadni, paní, to seš ty? Bacha, jdou tudy, bacha, jdou sem. To je jedno, jeden. Tady mám šerifa. Ty vole, tak startuj! Jedem! Lezou nám do vlaku! To je dobře, ale nemají lístek! Jo, přesně. Sejmě! Nemáte lístek, pane, promiňtej. Ty vole, cílí po nás. Ty vole, těch jede za námi. Jeď, ty vole. Praš do kočáru. Dupu na to, ty vole. Ty bordel, nevozíme, ty vole. Tve, nechobej. Pojď, já ho nechal. Tve, já vzal sebou šerifa. Žije ještě? Nemám tušení, ale za náma jede asi 5 koní. Máme tam nějaký most? Počkej, já ho zkusím, aby se trefil v oslou. Počkej, jaký Hele, víš jak máme ten uhlák, tak před ním ještě je plošina a tam by měl ležet jeden šerif, že jo? Jdu se na ní podívat, vydrž. A víš, že jo? No tak ten má lístek. Pane, jak se vám líbí cestování vlakem na černo, he? Co, jak si ti to líbí, šmejdy, he? Nebo lakom. Protože je to zmetek, já ho můžu okrást. Jo, pokrát se mohl zmetka. Je více tu, jo. Tak ho hodím, než dojedem do města. Potřebuji nějaký most, aby se zabil. Jeď, ty blbče, nezastavuj. Máme spoždění, jeď. Aha, tak jde. Já ho chci schodit někde z mostu. Z mostu ho schodím, počkej. Tady budeš mít most. Jo, výborně. Tři, dva, jedna, připravit. Bojím, pane. Jážiš, Marta, to mě mrzí. Pardon. Ty vole, do tunelu, vej, tam jsme ho mohli zahodit. Jdeme do tunelu. Čám je to krka, protože nikdy mi to neukazuje. Je cajku. Aj, jeli. Se budu psa na support. Jo, to jsem já, dědeček, dříveček. Kam teď? Tady zastavíme. Asi jo, už je to asi to, čistý vzduch. Zavoláme si herky? Budeme muset. Prdele, kdo jsem dal tu lampičku? Hop. Tady. Ale, moment, a nevyhodíme do vzduchu. Bacha! A čím? Bacha! Za námi! Na?
Co? Co chci? Ty se bavíš ty? Ještě jednou. Vole, jsi šel zohol, co mi řekl? Slyšel, no. A můj tyhle... Z metku jeden nůž měl u sebe. Braženou zbraň. A ten druhý? Jo, no, ten, jo, ten nás jde naprášit, víš? Tak jdem zdrháme, pojď. Dělej, zdrhej. Mám vejce. Já jdu, ale potřeboval bych se někde spíš utábořit, kdy jdu se najíst. Ježišmarja, dej si studenou pechovku a nemím. Ty bude radši ohřátou. Tak počkej, jak se tady rozlídnem. Hele, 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 hele. Jedna hvězdička, dvě hvězdičky, nemálo, co? Dvě hvězdičky ujdou. Jo? Ale musí to být přesná rána do hlavy. Ty vole, pojď s klidem, sleduj. Tak nic. Beru tu zpátky. Ty vole, nemáš na tom zaměřovat. I ne. Aha, a co to je? Ty vole, černý autobus. Ty vole. Tamhle nějaká chatrč ve prostřed. Kde? Musím podívat. Jsem se netrefil, jsem si. Ale před náma tamhle? Nějaká chatrč. No. Hele, počkej, tam kravka. Ne, na to se vyser. Je Devon Ox nějaký. Co je, co si děje? Díky za follow. No tam je pořád srnec. Já ho vidím, počkej, já musím jim blíž, ale. Tyhle, ty krety, on tu hlavu položil. Hoj! Tyhle... Hoj! Vyser se na to, ty. Tyhle, tři rány. Tři rány a furt běží, ty vole. Au, ty jsi nějak černý Petra. A sakra, zdrhej! Bacha! Co? Bacha, zdrhej, uhni! Zvolo, bajk! Zabij ho, tati. Počkej, udrž ho, já ho píchnu. Dělej, ale dělej. Ale celé. Já ti dám ty zmetku. Já ti rozstřihám. Tak nic. Dělej, dělej, zabij to! Počkej, on chce podojít. Ne? Ne, počkej, co to je? Proč kraftuješ? Nekraftuj. F-ko. Hele, co se mu stalo? Asi infarkt. Bude no, ale... Lež. Šmeďku, já ti dám, uvidíš. Dobře, já víť. Tak počkej, já ho slíknu, jo. Já ti dám pyžamo, já ti dám šmeďku. Pojď, jo, to je koberec. Chceš koberec? Vemeš to maso, nebo? Nevezmu. Tak tady máš kobereček, no. Co to je? Pejsek? Pejsek. Tady to máš. Jeden nás poslouží. Pane. No ale, podívej ho. Co mu děláš? No hledím ho, to ty neznáš. Jo, hledíš? Ukáž? On se nechá pohladit. No jo, je pěkný zmetek. Počkej, ukáž, já ho taky pohledím. Ne, popohlej se. Tak nic. Tohle vtip. Zabij co chceš, ale to posadím. Čau, máte jíst. Ahoj, macane. Musíme nenápadně potichu. Jasně. Pozor, já zaklepu. Dobrej. Paňko, vem si, to já si budu obývák. Co jsi našel? Krekry. Dobří to. Tam se dobrý, pustil si. Dobrý den, přeju. Pěkný den, Míču, ty vole, ložnice, kytara! Ukáž? Zeleněná je tady. Tak já se kouknu do šatníku, kdo tu bydlí. Wow. Tak. Žvejkací tabák u nočního stolku. Hodím po kolečku. Ty vole, ta skříň je úplně prázdná. Bordel. To jsi našel.
Žvejkací tabák. Ale dveře ještě jedný. Hele, pobáda na vlasy. Co je? Voli. Co je? Voli, vyraž ty dveře. Mám. Aby se na to podíval. Voli, to možný. Aby, tak nic. Já jsem se tam chtěl podívat do toho baráku. Nic. A jinak nic. Voj. No pomáda na vlasy, co jsem ti tam nechal. No já nechci, já mám už jednu. Mám. Co je ve stají? Koukal jsi? Já jsem umrknul. Já vidím další chajdu. Kde? Co? Kdo? Ty vole, to slunko. Já už je tam. Běží to dobře? Kdyby se to náhodou sekalo, tak řekněte jo. Bacha, jdu sem nějaký týpčí, bacha! Ty jsi to věděla. Kde? No kde, na cestě asi nej. Zalez, ať tě nevidí. A dostavníček, hraje! Dostavníček! A koníček je tady. Pojď, pojď, dělej, hni si. Promiňte, prosím, nevíte, kudy se jede na Prahu? Haló, pane. Ne, já se ptám, kudy se jede na Prahu, pane. Rozumíte mi? Pánové, haló. Já bych si rád naskočil. Říkám, že bych si rád naskočil, seš tatar? Ne, seďte, já to umím. Haló, paní. Dobře ty, hrno, jestli jsi agresivní. No on na tebe vytáhl zbraň. No jo, a co s těma dvouma? Jo! Zase jsem měla černý, už asi pozdí, co řeším, když utekl všichni. Jo, jdeš, nebo? Ty vole, tam vrzdalej. Jedem. A drž se, je! Počkej, špatný tlačítko. Jaký tlačítko, vole, prostě vem tu úzdu. Jeď! Jedu! Pozor! Ty vole. Ty vole, to zase dopadne, nedej řídí, vole. Uhni! Uhni! Pan... To je krávo. Je v pytlí. Máme po povozu. Co to je? Ty vole, to jsou mrtví? Všichni? Jo. Ty vole, děkuji za follow. Ej, tenhle to nepřežil. Počkej, tamhle ten by nás naprášil. Pat sem, zmetku! Tako střel. Ne, nožem, to musí být potichu, jako asasí. Jo, potichu, on tady rozmrdá celý postavník, ale... Nastav se, já tě varu. Vole, zastav se ti. Bacha, bacha, bacha. Ano. Policajti. Zkus něco říct, vole, ti jsi... Poslouchám, slyším, skabok. Ty jsi dělal... i story. Chvilenku. Já totiž nemůžu najít, proč mi to nedává ty věci, víš? Já nevím, já jsem to prostě od začátku měl. Jak vypadají ty šerifové? Hele, co když je odzbrojíme? Už jsou pryč? Ne. Tam vyšetřujou, ne, nebo? Jsou pryč. Dobrý, tak je to v cajku. No vidíš, že to ani nebolelo. Tak probíň, já jsem neviděl, já jsem myslel, že se nám vyhne. Jo, jasně, dostavníku se vyhne jeden člověk s koněm. Hele, koukej, tam máš srnky, hele, lišky a jiné kriminální. To bylo na zbraně. Yes. Je tam kojot. Ano. Plesk. Flakni tady je hodně. To utíká. Kam zdrhají? Jsou krytění. Před dostavníkem. Ta trojka utekla, no. Já ti ji přivedu, neboj. Ne, neběhej, čím víc budeš běhat, tím víc budu běhat. Ne, ti je tam, no ale tak aby nám neutekli, čo? Kšš, už? Ke Stridovi běžte, kšš. Už běží, kamu nadběhnu, neboj. Já ho zabiju. Už jsi zabil. Že jo? A to táka taky, zabil. Ty vole, to zdrhá. Kurňa, to jsou metý. Táto, nejsou žádnou za... Je tady hřbitov! Táto vlevo, tati, vlevo. Není vlevo.
Není, Adamku. Ale zabil jsi ji, táto. Dobře, ty. Víš, jak to pomohlo? No. Jděj fory. Náročí to vem. Co bude co žrát, ty vole. Jožiš, kristova nohu. A proč já se s tím mám dahat teď? Ne? No. No. Protože jsi vyplašil, mohli jsme mít lepší maso. A tu kůží? No to můžeš jít taky, jestli chceš. Jsi blbý? Kam jí dám asi, nevíš? Arlejc, to je bordel. No, já ji nesu teď. Myslíš, že tady budou mít řezníka v tomhle městě? Oh. Pojď se mnou. Aha. Tak já radši vemu tu kůží, než to maso. Já jí mám v ruce. Nemáš, já jí mám v ruce. Já tu kůži nesu. Koukej, že, ne, že nekecám. Koukej. On měl dvě. Čau, prcku. Nevidím. Co nevidíš, já mám v ruce. Vždyť je to jedno, ne? Taky já nevím. Tak zavolej koni. Ne, tady zajdeme za jedním frajerem, který tě bude zajímat určitě. Frajer? Mě? Zajímat? Nekašej, Arlojš. Protože celou dobu jsme lezli jenom po těch obchodníkách s normálním zboží a ten tam kšeftuje se zlatem. Nekašej. Čau prcku, děkuji ti za bytu, za 20 bytů, to je krásný padelák. Dej se hned recepty. Na co? Na... Počkej, nehybej se. Ani zblo, neřekni. Ani je zblo. Dej mi chvilku. Nech bejt toho psa. Jo, to je pes. Já myslím, že to je liška, promiň. Se nerozčiluj hned. I nevíš, kde jsem to nechal? Tak jdeme. Počkej, když jsem někdy... Jo, tady. Nemám taky. Nejc. Jsou věci. Počkej na mě! Dobrý, pane. Hello, sir. Mom. How are you? Huh? Get out of the way, damn you. Ty jsi kretin. Slyšel jsi ho? No, pozor tě do prdele. To jsou věci. Hele, tady. Tady? Tady ten frajer? Jo. Jo, vyjednáš nějakou cenu dobrou? No tak se podívej, co má na skladě. Já si kouknu. Dobrý, pane. Co? Who told you about me? On to nechce, ten dobrý. Když to něco neseš, on se s tobou nebude bavit, když budeš mít, jemu to smrdí, to, zahoď to. Ale prodává dynamity. Je kretin. Pardon, promiňte, pane. I co máte na skladě, prosím? Já to mám domčený všechno. Kromě nože. $10. To jsou vrhací, vej, throwing. Okay. Jo. Já neumím se trefit s puškou, tyhle, na to s tyhle s nožem. Dynamit prodává, já si koupím plnou várku od něj. Tomahawky. Mhm. I to jsou ty střely Tomahawk, nebo? Ne. Jo, tady má třeba Small Game Arrow. To je na lovení všechno, od něj. Rozumím. Recepty pak budu muset se schánět. Nějaký tady máš... Vypadá, no. Tyhle ty různý oleje, který musíš vařit, whisky, toniky. Rozumím, ale to nechci, to já nežeru. Nezlobte se, pane, jak všechno uděláme. Jo? Hlavně, byť máma, tak si zajdu ke kadeřníkovi. No, nějak se mám blízká hlava, pane. Říkám, že máte takovou země koulí na hlavě. Promiň. Tak nic. Hotovo? Tak naschle, já děkujem, jo? Pojím. Podívej, co jsem si od něj koupil. Ukáž. Nekesej. Počkej. Jsou svíčky na svatební dort. Ale mě to dal taky, co s tím? No tak hlavně to nezahazuj. Teď? A kam třeba tady pánový? Ne, to nechceš. My jsme museli hodně rychle utíkat. Taky z ní, pojď, sundáme ho. Dobrej, pane. Alexe, svíť, he? Co čumíš? Jeď dál. Tak kde jste herký? Uvíš ty. No. Já mám. Pohní, harnajs, koní. Nebyl jsi dobrý ani v loni. Hapla. A kam jdem, šerifej? Šéfej?
Jo, to já nevím. Co bys si chtěl? Já nevím, tak pojď, pojedem tam je nakupit, spotkáme cestou nějakou věc a zabijem to. Hele, pojď za mnou. Ne, za mnou. Za mnou. Je! Pojď! Je! Jedem! Ježiš! Hele, našel se usu! Ne, co to je? Pštros? Ty vole, dobře já. Hele, já jsem se ho zabil koněm. Tvoje, kdyby měl lezit za tebou, tak tady popisou kolečka. Dívej, je to mrtvý, tuhý, studený jak zmrzlina. Já nevím. Věrím. Je, hele, podívej Alpy. Alpy? Jaký jsi, no jo, ty krásou, ostřej. Věrím, pojď. Alpy v Americe, ty sachy dobrá čeka, ty. To je jedno, my si tomu budeme říkat, jak budeme tí. Hele, dostavníček, koukni si, jestli má bedný. Koukni si, je. Dobrý, pane. Jak to dej? Co? Má dokonce dvě. Jo, je, má ty bedínky, tak to, je, to vám nezávidím, pane. Nemůžeš okrádat. Zdravíčko, pane, pojďte se, to máme krásný den, co? Co by se všeho projít? Kolega vám mě to vysvětlí, jo? Mohl bys ho zabít? Jo, co pak, oh my god, ale počkej, ještě rozřežím játra. Nahoru. To je proti nám jde dostavník. Nevím, nevím, co je lepší. Nebo kde to je lepší, ale myslím si, že to je asi burst. Tam jde o ten herní... herní... zážitek. Si myslím. Sušenky, ty vole. Ničeho se nevšim. Vždyť já jsem taky říkal, že všechno v pohodě. Vylez. Můžeš. Co, jdeme? Pustíme ty koně, nebo? A co s tím dostavníkem? Počkej, já ho uklidím. Ježiš, jak ho chceš u... Ne. Já ho uklidím, neboj se nic. Kde je voda nějaká? Vole, ale kde je vy? Já uklidím, pilu. Hej! Jejte herky. Tamhle koukej, aby si to nikdo nevšimne. Jejte ale, pohyb. Hej! Hej, zmetku. No, hej, jedem! Dobrý, zaparkováno. Dobrý, zaparkováno. Mám koně. Koníčku, kde ti mám? Já jsem ti ho ved. To je můj kluk, pojď sem ty. Máme zaparkováno, jo? Pamatuj si, kde to je, jedem. Tohle co je? Laguješ? Může? Já bych se potřeba najíst. To by bylo fajn zajet s dokem. Počkat, já jsem kdo to je? Salfousi! To, co jsem to chtěl, já si myslím, že... Počkej, počkej. Jak dobiju ten blesk? Jakýmkoliv jídlem taky, který je na to. Tak. Kokainové. Tyvo, týpek tahne aligátora mrtvýho. Pěkně. Za koněm. To je frajer. Veme mu ho. Ne, Petře, a tak jo. Stojte nebo střelím! Máte ve voze neoprávněnou cestující! Stoj! Varuju tě! Ježišmarja, ty jsi... Mám ho! Dělej, Pep, kraj, dělej, čoruj, svíkej. Aha. No co bys měl? Au, vedle, aaaah! Jak hned přiběhli, víc, zmecí. Počkej, já dám klub.
Dobře ty. Pardon, já jsem se splejt. Mě jsem někoho zabil. Vypadá cílí. Můj klobouk, jsi bez veďku. Ježišmarja, Peťo, proč my se vlastně střílíme s tím? Vlevo je. Ne, tamhle je vpravo, tamhle je nahoře. Au, oni jsou dva, jo? Ty zmetku jeden. Ono mě kope. Já ti dám ty zmetku. Já nemám ale zbraně na přestřelky s hráčema. Já mám brokovnici, ale... Tu máš. Peťo. Tu máš. Já ti ukám. Vlevo je, vlevo tady. Už jsou tři. Vlevo je! Se někdo přifařil, vy? Utíkej! Vedle! Au! Zmetku! Gau, ty vole, čím to střílí? Co? Takovou dálku, ty poch, tak teď mě naštvali, ale... Dělej. Vím, čím se naštval. Zhoršujeme si tenhle. Pověst, tím, že se přestřelujeme. Si... Já už ji neměl stejně tak dobrou. Zakrý si skovej. To zaplatí, voď, říkám. Ty krávu, půl střílí. My se střílí mezi sebou, nebo co? Ne, oni střílí jenom po nás. Tak, jde na to zatím. Jsem schovaný, já jsem v chodě. Ale už běží, pojď. Utíkáme, máme tady kafíčko. Počkej, nemáme. Ano, by si tě bůh, ano. Přijete objednávku do kterou, a nemám. Bez tají, warhouse. Musíš mít. Pokud ne, tak když půjdeš do stají, měl bys mu dát sedlo. Pak budeš mít koníka, když takhle. Ale jako, jestli myslíš to, že koupenou, tak ji tam máš, když si chceš koupit, tak tam máš bez cenovky toho koně, jo, když jde jako o koupy. Jo, oni to udělali tak, že si to musíš koupit, ale není tam, to je tam cena žádná. Dole. Já vím. Ty vole, mě se jim na tom koni. Žmitik. Tak nic, prdíme na ní, ne? Asi, tačilo. Nebo ještě? No. Čel se, Já už nemám munice na to. Jo, tak to bude ono. Já jsem si nepočítal. A, tak to nevím. Se budeš chtít střelovat s hráčema. Všude slyším koni. Oběž herko, hrnajíc. Dej mi chvilku. Já vidím port, jak jsem proti sluníčku. Já taky. No, tak se ještě chceš přetřelovat nebo na to ne, ti říkám, že stačí. Hrdejš. Já se teď schovám do křoví. Hele. Musíme jít pro munici. Ale to nebo ne? Dal to, víš? Okay.
Tak jdem, jdou sem. Why do you attack us? Why? Do you like to die? Co? Mluv český, blbče, tady jsi na českým západě. Fuck you. Jo, ty mě taky. Aha, Fuck you. Ty mě taky. Fuck you. Ty mě taky. Počkej, co to je, háčko? Já myslím, že jim dochází náboje, kluku. A on nám tak... Já. Mě došly náboje už před dlouhou dobou. Jo. Na. Tak jdem nakoupit. Nějaký nejbližší město vyber. Takže já bych potřeboval doplnit. Kůň, ty vole, hladovej chudák. Ještě přímo není jakoby RP server, ale je... Je. Ale v tom onlineu to lze. RPit. Proto mi to jakoby RPíme. Tak papej, pojď ti boj balej blbouku. No jo, jenže na baští, dej si to mi, že jo. A dej si ještě kostičku, no jen baští to víš, tu. Jdem. Vykartáčuš ho potom, jedem. Já se potřebuji. Jo takhle, pardon. Co si dám? Tady naštěstí v klidu. Staminu nepotřebuju, se spíš potřebuji najíst. Dám si mrkev. Aha, já jsem dal koník. Já jsem chtěl sníst mrkev a on jí dal koní, ty vole. Je to tohle možný, Herlajc? No, prčíc. Jedu! Nic nevidím, ty vole, to je mlha furt. To je dost. Dobrý, s dovolením. Jedu, pozor, vraží se mi zakopitama. Zakopitami. Teď onem nevím. Teď je mokro. Aha, tak se nepráší, tak to bude u cákanci. Žijou. No. Jedu, valím, pozor, jenom kuna to kafe. Je co? Vole, kde jsi? Harnice. A tě nevidím. Tady je problém v tom, že nebudeme moc na sebe mluvit, vlastně jo, všechno je to dálkový, žádný telefon není. A všechno se prostě bude muset vyřizovat tím, že tam prostě dojedeš. V tom RPni. Ty vole, proč to ubížím? Hop! Je, povídám herkou. Je, most. Tady to znáš. Jo, je mi to povědomí. Můj kuň slabnej. Ty mu musíš dávat najíst. Jeď, já neměl furt, on furt nedává, ale hrnej. Takže nemusel koupat toho mluvícího koně, vole. Díky za follow. Všichni říkali, lepší je nemluvící, ne? Ne, prostě musím koupat toho mluvícího. Komu co tu nadává. Když se divíš, když se o něj stará, jak se o něj stará. Se o něj stará, dobře. Nic asi nestěžuje. Jej, pozor, pane. Ty vole, mě malým schodil, ty vole, ze sedla krytým. Jak to klape, viď, na tom dřevě. Nejsme tady hledaný náhodou. Jsme. Tak budeme dělat... Někdo chce pomoc. Co? Někdo chce pomoc. Co to se šledu? Opítli.
Jsi fakt blbej kůň. Co pak, paníko, potřebujete pomoc? Jo. A kam? Její manžel šel na, jakoby na, na hřbitov, aby jakoby tam uctil nějakou, prostě pay respect, uctil památku nějakého zesnulého známého a už se dlouho nevrátil. Aha, a my máme co? Máme dojít podívat, co se tam děje. Jo, my máme jejího ožralýho manžela tá domů, to je skvělý, fakt jako. Co jsme ty vole, sociálka? To já nevím, co ty víš, co tam je? A kde to je? Nedaleko. No, ty vole, to je odpověď jako neblízko. Tady. Tohle je pohřebiště. I takže je zbytou. A máme si vzít zbraň? Asi jo, víc. To asi bude krutý tady. No tak co by bylo na hřbitově krutý? Jak se jmenuje? Počkej, počkej, než tam půjdem. Jak se jmenuje? Já nevím. Tak budeme říkat Karel. Scháníme nějakýho Karla, je tady někdo? Haló? Scháníme Karla, Karle? Pani Veriliči! A no, vidíš, se ozval. Tady vpravo, ty vole, co je? Co je, pane? Problém? Ty krov! Který se ty blbče jeden? Jsou dřevácí, jeden jak druhej. Koukej, tři hetky a konec. Další. Bacha, další zprava, jo? Vyběhne. Vole, ten si nějak lagnul. Ví? Vole. Jemu dej, co se na ní vyjde. To tady zatím vykradu. Aha, já ho našel. Máš ho? Je mrtvej? Co tam dělá? On je zavřený? Teda zavřeně. No dobrý, tak nedějte fóry a pojďte, pane. Kdo vám to udělal? Co? No není zač? Co to milej? Mám ho odvíc domů. Já se s ním táhat nebudu, s Metkem. On jde pěšky. Tak to jiný je. Fak jo. Ježíš, uhni s tím koněm. Co tam dělá? Čí to je? Ten je tvůj, ne? Při nejlepší. No, já hubí. Vypadni, koní! Nebyl jsi dobrý ani v loni, vypadni. Tak nic. Ne, jdeme jenudy. Já bych ho sejmul. Jdeme jenudy, nebaj střílet koně cizího. Jo, dobrý, už si ho odvez. Pojď, už si ho odvez. Pojďte, pane. Čistej vzů. No, čistý. Tady zaparkoval nějaký kretin totiž. Je hele, a koukám, že se tady s někým pobavil. Harovnáš, tady je to sama mrtvola. Pojďme. Běžím, běžím. Toho máme z krku. Mějte se, pane, fofrej. Tak pojď, jedu na ty nohy. Dělej, utíkej. Dělej. Dělej, starý, dělej tě předběhny, vazí. Pohyb! Raz, dva. Dělej, co se ti říkám. Zabiju tě. Čali, zabiju tě. Pozej. Zavím lidičky. Ano, sledujete závod na 100 metrů do 2 minut. Já mám koně. Pověš, proč ti? Tak pane, ale pohyb. Žena na vás čeká doma s babovkou. Pohni. Pohyb, povídám. Mějte si, já ty krdeli. No běž domů, blbečku, dostaneš dcery, spočkej ještě ještě domů. Paníko, vezeme vám mladěsi. A jo, máte toho blbce ožralýho. On tam chlastal s chlapama, hráli karty. Co říkal? Co chtěl? Dáme peníze, nic. Co kecáš, kolik jsi dostal? Já
Nic. Jaký jsi? Jo, tak to teprve přijde, jo, nebo? Jo, hele, 6 dolarů, jsem... to... To jsem moc nepřidal, ví. Tak dělej, máš na to 3, 2, 1, pohni. Ahoj, zelené. Jdem. Jirko, jedna. Já nejdřív jedu ke Gunsmithovi, jestli jdeš se mnou. Jako, nakoupit gany, náboji. Munici. Rozumím. Vyčistit zbraně. Koukám, že ten stream má delay jak prase. Nazdar zajo! Tě bůh, ty kluku. Ano, děda zlobí na divokém západě. Kdo by to byl řek? Jeď, ty vole, herku. Ne, počkej, ty vole, už a jedem! Pozor, jedu, jsem rozjetej. Ty vole, co je? To načítání těch textur, to je masakr, ty vole. Díky za follow. Ty vole. Co dělá? Vole, co dělá ten kůň, ty kretin? Tak, tam se můžeš převázat vedle toho mýho. Co? Že si můžeš převázat vedle toho mýho. Jsi zase, ty mámí. Touní krměny. Jak jsi se tam dostal, ty vole? Vole, uhní, ale koní. Já není seru. Seru není. Kudy tam jdeš? Tady ty. Vole, tam máš nějakou babu, vidíš, domluvenou. Kung Chao, kompany. Cože? Nechal se jí. Kung Chao, kompany. Krov. Větnamci, ty vole, všude. Kuničiva. Jo, je to, to je Kung Chao, tohle. No, potřebuji nějaký náboje. Máš něco? Co mám dát? Ne. Munice, viď, stačí. Tam někde celková munice, jako koupit to najednou. Dá se to jenom v těch... Jakoby player v hladinách. Jaké třejí? Já mám rád, že ješ... Já nechci opasky. Já nevím, co mám za zbraň, ty vole. Regulári? Jo, do čeho chceš jeho koupit munice? No, do... brokárny. Čau, řízku. Máš revolver cartridge, normální. Repeater cartridge, normální. Chceš. Potom chceš shotgun shelly na regulár a luk ty nepoužíváš. Proč jsem ti nerozuměl teď? A jedno. Shotgun, cartridge, ne, shotgun, sluk nebo shells? Shells asi ví. Shotgun shells, sluky jsou od ranku 44 a to jsou jednotní střely. Sluku, prosím jo, tě. Jo, když se pojďme o stránku předtím, tak máš repeater cartridges. Regulární. Vysokoprůrazný ten nechceš asi. Prosím tě, hru si musíš koupit, jako tohle, to prostě nemůžeš ani psát, ani myslet zvláštně. přes Rockstar Launcher. To je takový nejistější asi. Tohle bych potřeba vidět, kolik jich mám, ale těch nábojů. To zjistím. To vidíš v tom? Tam to máš napsaný. Dole vlevo, když na to najedeš. Jo, už to vidím. Když najdeš na ty určitý náboje třeba... Jo, už to vidím, už to vidím. Šely, tak to tam máš napsaný. Mám stovku, 113. A. 68 ze stého. Do riflí, jo. No, tak já jsem asi hotovej, co ty? Já už to jen venku. Ty vole, tak proč něco neřekneš, já bych tady nezdržoval. Díky, koníčiva, jo? Dobře, zbojím, koníčivo. Tak, ještě General Store, ten je tady dolů po té ulici. Ty vole, tak se hní, ty blbči, já ti natáhnu. Jak můj natáh tomu koni?
On stál blbě u té lampy, on nemohl, na, kopu, on nemohl nastoupit. Jak mu ji vypálil, tyjo. Ten koukal ještě na ten, do streamu, víš jak to vypadalo. Zajdem do salonu, to tam vymlátí zase. Znáš se. No právě. Jej. Jsi první ženskou pod krkem, vole, která ti vyleze pod ruku. Dobrý, pane. Pohlídej nám tady, koni. Jo, zaleží, to je dár. Dobrý, pane. Hello, sir. Co prosím? Já se podívám, děkuji. Tak prosím, vzal bych si svíčkovou. Já asi nic nepotřebuju, ale tady. Já jsem včera nakupoval. Já jsem si koupal sobotu. On tu nic nemá, ty vole. Má tady toho strašně moc. A jo, vy. Teď si v kleci. Nemám to rád, predátorí. Provize. A doutníček, dáme si ji? Enjoy. Kolik psí, co říkal? Jo, sušenky, krekry, naval. Jo, žvejkačku si kubi. Kafe, naval, čokoládu, naval, všechno sem dej. Jo, kafče, čokoláda je dobrá. Maso nechci, to si ulovím, to je v pohodě. Želvy nežeru. Želvy nežereš, když tam to si tahal včera, ty král. Ticho. Kázeň dívky. No, stačí. Děkuju moc, pane, jste strašně hodnej. Já zase někdy přijdu, berete eura? Ne, dělám fóry, ty ještě neexistujou. Hej, promítej. Tak. Tohle jsem to sežral. Ale vůbec něco jsem sežral, ty vole. Takže máme jdem jít, do salonu. Máme jít rybařit. Jo, nejdřív půjdem do salonu. A pak půjdem rybařit? Pak asi půjdem chvilku na rybinu. Asi prej. Říkal, tak jo. Říkal tom čátku. Tom čátku jo, taky koukal chvíli. Jo, problém, já sebou mám jako v rybařit. Já ne. To nevadí, budeš mi dělat námladu. Já je budu střílet, já mám u sebe dynamit, já se v pohodě, asi nalovím. Hej! Víš, že ale takhle rybaři fakt jde? Já vím. Najdi ten, ty vole! Najdi ten salon. Jedeme k němu. Tady je salon. Čekaj, musíme ale před vchod. A ty kdy? Tady připnem koně. Ty vole, ne, teď. Ty vole, děláte si... Jste mi dělají prdol, ty Windowsy. Tak. Já kopu do koně, aby jel po trošku rychleji. A on mi tady vyskočí tabulka, ty vole, jedním prstem usnadní, co ty, jo, hej? Vy tě jeblo. Je. Co je, co si projekt, kde jsi? Já jsem tam jakože vlítnul trošku rychleji, co on tady sedí nějaký kluk na zemi. Aha. V pohodě. Nazar balej. Přebral, přejí, hej. Vem mi pivku. Ježišefe. Ty vole, tady taky luči nějaký požrala. Tak mu řekne všechny šéfovi, on ti ho podá. Čau Peťo. Pane, dej mi jaký pivko. Pane. Hej. No. No, na zdraví. Pocej. Jsi dal vyšku, ne ty, co je, nazdar. Počkej. Když si bojíš zase krka, vole, yeah. Dám. Díky za fuk. Já jsem to... Já jsem... Mě upadla flaška, moje flaška, ty vole. Šiš. Opítlej. Tam objednej další. Šéf tady má levnou whisky. Dej to sem ještě jednou. Prdeli. Na zdraví. No, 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 no. Ah! Proč, ej, myslíš, že nebude nadávat? Myslíš, že mu to bude vadit, když to házíme na zem? Ne. Že nej? Ne. Halo, aby si ještě mobilnal, kdyby si rozkavě dovolil. Ahoj, hele, dáme závod, kdo vypije nejvíc? Hernej, začínáme whisky? To. Počkej, já mám pivo, no? Ještě. No, počkej. Ah! Lázuju, nezajímá.
povednej whisky. Tak whisky si dáme, pane. Tak připravený? 3, 2, kdo ji vypije víc, ale? Teď! Vole. A další. A jedem. Druhá. Je! Pardon! Já jsem ji zahodil! Tež rádlo, tež rádlo! Další šefy! Kolik máš? Zázuju, jo, těch flošek. Já to přestal počítat. Já už piju nějak volejš. Já jsem úplně ve. Počkej, já si vemu flošku na cestu. Díky, šefe, přijdu zase někdy. Ty vole, já se propili do rána. Já se točí zuby. Ty vole, počkej, asi ještě dám jednu. Ještě si jdu po jednu, pojď. Ještě si dám jednu na cestu. Ty vole, co je? Vy dveře jsou nějaký malý. Ježiš, pane, ještě si dám dvě tady pro mě a pro mámu, i pro kolegu. Jakou moc, jste strašně hodný. Ne, ty nejsi hodný. Ty vole. Nazdar. Ježiš, uj, ty krač. Se nevím, ty vole, hele, než zase jít to město, takový klikatější. Pojď, dáme závody, dáme závody nakonec, ulice, počkej, napijem to. Který? Tak, uj, běžím, pozor, uj, běžím. Hele, pojď se podívat na to sluníčko sem. Kde? Co? Vole, co to je? Atomovka? Teď to ještě není, viď? Nechoď na to světlo ke konci tunelu. Ještě... Ej, buď no, můj? To, hele. Ej, vole, jak to já mám dost ují? Nebo... To je můj. Je můj, uhní. Je to tvůj, pravý. Zajímám, vidím, ne, herka moje. Vždycky uhní. Uhní. Drž koní. Nebyl dobrý ani. Co je? Já na ní nevylezu. To pod vysokou. A ty jo? Ne. To nejde. Pojď mě vysadí. Pojď mě vysadí, ty vole. Jelej. Tě nevysadím. Ale už. Už tam lezu. Už jsem tam. A jdeme koníčku. Jdeme, pojď. Kurňa, to si nám to motá hlavačka. Už taky? Se tě vidí? Je, pardon. Pojď. Je už střízlivý? Asi. Co ty? No, jedu rovně už. Ahoj, zvolený. A já? Pojď, schválně. Já nepřetlačíš se se mnou, nebo uvidíš. Co je? Ty jsi, co ty děláš, vypadí, to je můj kůň. No, to je to na hovno, že ten efekt vydrží jenom chvíli. To je ono, uhní. No a už jsem v klidu, ty už taky ne. Jo, já taky. Jeď, smetku, Proči, stávej koní, to nic nebylo, pojď. Pojď se, jak máš špinavý kabát kvůli tobě. Já se musím rozsvítit. Tohle umíš? Tohle umíš? Jelem, pojď, hej, pojď, pink, pojď koníčku, pojď, pink, pojď ještě, udrž to, je ono. Pěkně. Víš, že můžeš přepadnout až dozadu. Klídek malá, klídek. Čau je ty. Ahoj, bany. Kam jdem? No, rybařina jsme chtěli. A máme loď? Nebo si půjčíme? Já to zkusím. Najdeme loď.
Dojedeme sem. Tak. Dobrý, kuď blavej, v pohodě, tak hele, tak kuď je oživelník typu... Vole, já jsem spas rapí. Pojď tady. Tady ne, tady zne, tady zne. Tady je loď? Já ale na moři chytat neumím, jako. Ne? A proč to ty seš tu za rybářej? To jsou sladkovodní rybář. Aha, jo, tak to mě nenapadlo, hernej. Tak jeď koní. Žeš, tak ses trošku namučil, aby ses nepokakal. Jede, ty vole, se to laglo. A jede ti to plynul aspoň ten stream? Já říkaj, že jo, že to je v pohodě, tak doufám, tak že... Co? Jako, takhle. Pustíš já, mi já jsem si teď uvědomil, že vlastně peněz streamuje. Ale jde o to, že jako, co se dá dělat, protože když to tak vezmu, tak jakoby, lovit furt bandity bude furt to samý. Přesně. No, tím, že budem dělat kraviny, tak aspoň nějaká sranda bude. Ale jako na druhou stranu rybařit je super, ale třeba na Red Dead Redemption, zrovna tady na online, můžeš rybařit až od 14. levelu. Ty vole! Tati. Ano. Tam jedete. Dobrý, je rybaří. A od toho 14. levelu, jako pokud nemáš třeba ultimátní edici, tak je to docela doba to na expit. Pěkně, pěkně, ty si krat... Je. Ne, ale... Jde prostě o to, že třeba ten Red Dead Online je super, ale... sleduj. Já ho netrefil. Jo, vidíš to, co potřebuji najít, Peťo, já potřebuji najít tuhletu. Ty vole, jak se můžeš zastavit? Jau. Jak můžeš takhle zastavit? Já jsem koukal na mapu. Já potřebuji najít takovou ženskou, aby jsem si koupil poslední biznes, který tady je. Asi který by otevřel kompletní online. Nějakou ženskou kolektorku potřebuji, ale já už nevím, jak bylo její značka na mapě. Ej, křížek, žlutý, jediný. Ten kůň se zrovna vykadil. Jako můžeme dělat mise pro šerifa, který jsou super. Ten kolektor je tady. Kde? GPS. Já mám svoji GPSku. No tak seš ketejn, to ti to neukáže? Ne, kde je řeknu kolektor? Ti, jeď úplně doleva. Úplně doleva, úplně doleva, úplně doleva, úplně doleva na mapu a je tam ten žlutý kolečko. Žlutý kolečko a co tam je? Kolektor! Ne, nevidím. Co, koubíku? Nevidím. Ej, jenom bacha za hráči za námi, jo, kdyby něco být připravený střílet. Ty vole, bacha střílí, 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 aaaa! Šípem a lukem. Pomstí mě, hernajc, nečum na ní. Jsi mulzo? Ne, protože jsem mu oddělal nejdřív koně, samozřejmě. To je dobře, ty. Bych ho sejmul na takovou dálku. Tíká k domostu. Je daleko. To má nějakou daleko nosnou, ne ty vole. A jestli nepřijdeš, já jsem na celisku. Ahoj, Alinko. Uhni koni, blbej. Pokud mi to naštve, tak udělám vlastní server zase. Au. Vole, neschovávej se tady, kretevi. Ty vole, to nějak zlobí. On má repítra, ne, ten kluč jenom má jen na nadlabaný goldama, víš? Myslíš? Vypadá to, protože dostřeloval tam kaminánu. Má zbraň, která má bez pardonu 300, ale 300 hovna. Ta stojí asi, no stojí prostě dost. Jo, dobře já. Dobře ty. Dostřeloval až moc. Volám koníčky. Jedem pryč.
Tak pojď blbečku, koní, dělej. Pojď, on je tam furt, ten blbec. Pardon. To mě právě třeba trošku vadí. No, já bych rád, čekám na svého kreténa. Už jiný, mám ho skolít. Tak, jdem. Bacha. Ve mně k té kolektorce. Roger, vole, co děláš? Upozorňuji tě, že to je štrika jak hovadu. Je mi to úplně jedno, já mám koně v dobré poloze. Já moc nej. Tak já tě když tak nakrmím, já mám proviantu pro koně sebou. Hej, jedej! Protože jde o to, že právě takhle jakoby hraju deal třeba přes den a potkávám se takhle s debilama, tak potřebuji mít u sebe strašně moc jídla jak pro koně, tak pro sebe, protože jak se furt přestřeluješ, tak ti to ubírá ty statistiky docela slušně. Jaký statistiky? Třeba půlku toho srdíčka ti to sebere. Jo, nekesej, hornojč. To je smrt. Chci se podívat tady do baráčku? A tak jo. Je odevřeno? Jo, to bych věděl. Je to zabetonovaný? Je to zabetonovaný, co myslíš? Dobrý no. Pak jíš? Jdej, jdej! Šátek ti budu muset obstarat, ten samozřejmě. Jdej! Na co šátej? Protože když máš šátek a děláš nějaký nelegální činnosti, nedostáváš na sebe takovou bounty. No nekecej, hrneš. Já třeba můžu celý den krást takovýhle krávoviny a dostanu se na bounty maximálně $10. Když to, když nemám šátek, tak je to horší. Uvidětej! Máme zpoždění, promiňte, pane. Jedu, pozor, a nahoru jo, pojedem nahoru. Kledu, já tě sleduju pořád. A pojedeme doleva. Já už to vidím, tyhle, naznačíš blinkrem na koni doleva a švihneš to dopravo. Přesně. To znám tyhle ty. Tady za kopcem doprava jo, připrav se. Teď. No, tak jo, jedem. To je ta druhá pravá, to znám. Přesně. Ale já budu muset vyklusat. Co musíš? Vyklusat. Co? Co to je? Musel, ne tak rychle, protože kůň už nemůže, je unavený. Dolít taky. Ingredience. Bacha, jede vlak, jo? Klidu. Teď mu jedeme, hele, koukej. A jedej, hop. Jak říká můj brácha, střízliví nás nedostanou. Přesně. Protože jestli máš tu kolektorku, já ji potřebuju si mu právě koupit ten business, no. Já doufám, že jsem si naklikl správnou marku. No, ono jde o to, že jakoby... já jsem jí to jednou odmítl, protože každý business, vlastně jsou tady tři. A každý business po tobě chce... tohle. Po tobě chce 15... 15 těch zlatých postižených. A kasej. Ty vole, co se posral? Jirim. Jsme nějaký zesraný, či ho? Vidu, vidu. To byl jenom aligátor, v klidu. Díky za flow, Michael, Michale. Chceš nakrmit koně? Tak dej se jim, jestli máš a dáš mě taky něco, nebo? Počkej. Dívej. Co je? Můžeš mě laskavě pustit? Jsou moje oprati. Co je tohle? Tak jedem. Čekej ty vole, čekej, já si dám taky dlabanec. Dobrý, jedem. A jedem, ať se praší za kočárem. Peťo, můžu ti... Můžeš. Můžeš mi políbit, pozor, dostavím. Povídej. Je to. Jak máš bota moc, jakoby, hlasitě ty nastavenýho? Bota. Music bota. Ne, to jsem vůbec, to sem nedávej teď, prosím. Já jsem tam chtěl pustit... Ne, ne, ne. Písničku West Virginia, abychom měli co na cestu. Ne, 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 děkuju, jsi hodnej, ale ne.
Pozor, týpek na cestě. Proti tobě pojede, jo? Já si ji pustím sám. Já budu se jde bouchat, nekecej. Ty vole, kde to je dálka jak prase. Jedem, rozjeď to, pojď. Ale já to přejedu. Ne, nepřejedu. Možná bych měl říkat zašlápnu, viď, než přejdu. Juhu! To, toho týpka, co se hlásil, jsem potkal až teď, jo? Jo, a teď je druhý týpek, ty vole, kde jsi? Já zvolním tempo, jo? A ty jí mrzky, jo? Biču ho, zmetkaj nohu. Tady to bude úplně na pendrek, v RPčku, klasicky. Dojet někomu něco říct jenom. Víš, nebo pro něco dojet, ty vole. Ale něco to je přivíst. Ta bomba. To je ta bomba, na kterou já se strašně těším, protože tady budeš mít to městečko s tím svým šerifem, s těma svýma lidma a prostě když tam přijede někdo cizí, tak to budou všichni vědět. A hlavně ty, než dojedeš něco říct do hlavního města, tak to bude sakra doba. Jenom při to, že pojedeš koněm prostě čtvrt hodiny. Jo, půlku toho zapomeneš mezi tím, co si tomu chtěl říct, tomu člověku. Ale hlavně to... Co je tam dole, tati? Nevím. Jaký kachný, ty vole, jo, voda. Voda. Jsem u vody. Proč jdeš přes vodu? Jdeme. Aby se trochu opláchnul, on je kretin. A ono hoří mu kopita, víš? Tak aby si smočil kopítka. Jsem parkantivý. Ty vole, vyjedu to. Hop! Pojď, to dáme. Jdem. Doleva. Pojď. Já vysklusávám, protože jsem tryskem hnal k tobě. Pojď. Senka. Chceš senku? Hlavně já když to tak vezmu, víš, jak to bude strašně těžký to RPčko jakoby týhle hry. Každej tady bude chtít hrát dvě věci. Buď šerifa, anebo banditu. Uftý. Tady nic jiného existovat nebude. A dovedeš si představit, že tady někdo zraní? Nějaký EMSka volat, ty vole? No to asi, to asi... Přijede týpek s dostavníkem, ty vole, naloží tě a nazdar, vole. Podle mě takovouhle formou to asi fungovat nebude, ne? Spíš, že umřeš, ztratíš věci, co jsi měl u sebe, nazdar, když si je neuklidíš. Víš, okrádačky hlavně a prostě klasický divoký západ. Ale jako EMSka, budeš muset sebou vozit nějaký lektvary, že jo, na debuff a podobně. Já si spíš myslím, že to udělají formou místo lektvaru medkitu, že jakoby udělají ten samý item, ale jo. Prostě spíš jako lékárničku. Jasně no. Protože lektvar je až moc zázračný pro RPčko. To by znamenalo, že čistě teoreticky tam bude nějaký respawn časově umezený. Jo, ale kde se respawneš? Podle mě na tom samém místě asi. Protože v nemocnici je blbost, jo. Můžou jako spawn campovat, že jo? Tak někde na začátku, no. Já nevím. Nebo v nemocnici, tam může být, ne? Klinika, jako. Jako určitě tady budou. Oh. Nebo takovýhle kempíčky třeba. To nic, to nech být, to jsou feature series. Co? To nás hodí do tohohle. To nás hodí do těch Night Stalkerů, když sem vlezeš k těmhle lidem. Rozumím. Jdem přes most, pojď. Takovou dálku, tyjo, přes celou mapu. Tyjo, no. To je dobře. A teď si vem, jak to bude ale trvat ta doprava. Vem si, že ty budeš mít třeba jako nejlepší povolání, tam bude obchodní. To jo. Si nemyslím, já si myslím, že tam budou se všichni přepadávat, vole. No právě, a budou tam bounty huntři a teď si vem, že ty je Adamku, zaplatíš za to. Ať se neuhodí. Že z hlavního města budeš ahoj, mít karavanu, jsem třeba dva, tři dostavníky, které jsou narvaný věcma proviantem a budeš je dávat do svého obchodu. Jo a teď prostě ten šerif, ten jeho vice v tom městě. Jako podle mě to bude těžká bomba. Ale záleží se, jak to chytnou lidi. Já se třeba bojím, že jestli to chytne jistý nejmenovaný roleplay server, tak to bude tak vážně, jak se z toho posereš. No, to asi jo, jako. Čau, Dini. Jako ono stejně, jako na divokém západě, nebylo místo pro... Jsem tě přehlí. Fakt. Jako ty, co byli úplně blbí, tak byli vždycky nějaký bandě těch zlejch. To je ono. Většinou bývají. Tady prostě je ekvivalent pro slovo blbej, slovo zlej, teoreticky. Ty vole, ty dálka hrna, jsi mě už bolí kopita, i teda. Dopita. Hele, tady vlevo máme bacha, jo? A na outpostu někdo bliká. Outpost je, že se nic nemůže stát. Já vím. Oni jsou... Já vám to říkám. Oni jsou jakoby... Oni nemůžou útočit a my taky ne. Roger, date.
Vole, pojď se, jak je zataženo, ty vole, necháme to na jindý. Pojď se. Ne. Bude bouřka. A co? Aj můj kůž se bojí bouřky. No můj taky. A stejně tě předjedu. Jo. Myslím, že ne. Ty! Hajzle! Čau, jako paní! Jak mě? Paní, au, krtene, to by mohli rozvinný. Já tě jí. Ty vole, kam jedem, ty to vedeš. Doleva, blbečku, hehe. Ty jsi jantar, ví? Hej, tu. Tu, už jo, skoč si, vole, udělej mi ho, Pavel. Ty ve to prostředí, ne, toho lesa, to je mod bomba. To je prostě super, já miluju to prostředí toho Red Dead Redemption. Co jí? Brzda. Co? Tady jsou ty. To je ono? Ne, ale koni. Ty kůži. Tady je hlavně Fast Travel Fans. Já vím. A že nás to nenapadlo dřív, viď? On je to drahý, pojď. Fast Travel je tady extrémně drahý. To je takzvaný, jak bys to nazval, no? I takový Uber. No, to spíš ale Uber si z peněženky. Spíš možná přijde, viď? Ne, ale to se mi líbí. Fast Travel tady je, ale je drahý. Jeno. Takže prostě ty lidi to motivuje k tomu a nutí. Je to k tomu, aby prostě užívali si to prostředí, který tady je. To je super. Pojeď ale, her nice. Bacha, nespadni dolů. Jedu. Co je? Prosím tě, přestaň. Pardon! Jau, tě, pozor, střílí po mně, vyhaj, to nej. Ty vole, sej mi ho! A vy srdce na tě. Jau! Díky za follow. Dobrý, jede. Nechte mě pali! Já to tak nemyslím. Dobrý, je mrtvej. Já bych chtěl dát dynamit zrovna. Peťo, já jsem nemohl nechat, aby tě zabil, protože ty jsi můj jediný průvodce. Ty vole, teď jsem vem lovec, bejt, ty jo. To je ono. Ty hele, co to je? Proč je to mrtvý? Víte to čtejnej, týpej. To je ale dvouhvězdičková, počkej. Cože? Co tady dělá mrtvá dvouhvězdičková, tohle? No, nechci ani domýšlet. Ale je zdravá, není schnělá nic? Tak to hlavně nežer. Já to žrát nebudu, já to prodám. Jedem. Už jim. Čau, Denis. Bůh tě. Já hlavně doufám v jednu věc. A to je... Acha, postaví. A to je to, že jakoby ten online ty servery tak nezničí, dobrej. Že každý tady nebude mít zbraň. Sice jakoby tenkrát měli skoro všichni, to ale jako nevím. Náboje byly docela drahý. To možná, no. Jo, že jakoby... Měl si třeba, já nevím, kolta prostě 12 nábojema, ale to bylo tak jako, že všechno a ty kolty neměly takovou sílu, že tě zabili na ránu. Pokud ses netrefil, fakt. Jasný, jo. Díky za follow. Já aj, právě jerej. Proto doufám, že to ty servery jakoby neskurví. Bacha, týpci před námi dva, jo? Hledu. Jerej. Více sakra, medku. Dobrej, chlapci. Bacha, vlak, ty vole. Kde? Tam vpravo jel někdy. Ale tohle taky bude těžký, třeba teď jak se jakoby bavíme spolu, tak z hlediska roleplaye bychom nemohli. Protože ne. i kdybych na tebe řval, tak mě neslyšíš přes ten dusot koní. Ale určitě ano. Já si myslím, že ne. Ale dělej vycvičený zabiják, veterán z války, sever proti jihu. Z jaký? Sever proti jihu. Nebyl, no tak, dobře, tak západ proti východu, to jedno. Ani ten nebyl. Ne, to byla ty válka to. Musíš říct, ty vole, já mám přesně lore pro dědu. Děda je veterán z bitvy o Little Big Horn, vole, jedinej předivší, vole. To nevím, ne, vidíš, ale... Počkej, vidíš to, to si můžu pustit. Blízko Little Big Hornu, vole. Já to dobře ne.
Bacha, týpek před námi, jo? On se mi steká. Vídek. Kuň se mi steká, ty. Vidím nějak něco hořlavýho, to bude ono. Víš ten komín? No, tamhle něco hoří, ne, hrdaj, ty vidíš ten kouř nebo co? No, to jsou ideální, jo. Říkají, že vykopali, au! Co říkám? Já ti to kouřový signály. Já ti. Oj. Měli, do pytli, pojď. Ty králo, hele, nezměnila se ta naše krajina, jakože je takový hezký zalesněný. No a kouká, no. Polopouč, ty vole. No na to kouká, je vysel úplně mdlo. Máš sebou dost vody? Ne. Já, když tak jo. No tak proč se ptáš? No tak mě nekopej. Ty to vidím, jak ti chci kopat, jo. Víš, že mám rychlejší koně. Nemáš nic. Ty vole, ale tady jsou fakt skály všude. Jako jo, no, tady jsme fakt jako v poušti, jo. To je prérie, jak hovoru. Prémie, budou? Prémie, no. Jinam prémie, to víš. Je, au. Pozor, zdrhej, ty vole, pozor. Vím zase. Dělej, zdrhej. Jedem. Hele, před náma je týpek, tak zařvi help. Ne. Hajzlej. Jo, hajzlu. Hajzlej. Metku. Ty vole, vysar se s tou tvojí herkou. Počkej. My nějaký měsí. 9.20 je na mě, vypsáno. Ty vole, ten hrob tady připravený. Jdem pryč. Jdem. Ty vole, jsem zabloudil. Ty krávo, tebe mít jako průvodce, ty vole. Vídu, já jenom okolo šerifa, víš, aby jsme nejeli. Je! Je! Obřetý. Ty. Třeba můžeš v něm přestat kopat. Tady! No já nevím, kde je ta kolektorka právě. Já vím. Vedeš, no. Proto nemůžeš sprintovat s tím koněm. Je moje výhoda. Ty takový mají malý plus. Ty mě bez tak tahneš okolo té mapy jenom protože se ti chce. To ne, ale... Zdravíčko! Jo, NPCčka. Ty vole, bacha. O, kretin. No já vím, ale já se lejk. Byl v defensive modu. Levo, levo. Jaký defensive, co to milíš? Něco jako passive mod. Ahoj Pavluš, ahoj Mato. Nahoru. Já ti dám. Za první mě to znervozně, za druhý mě to nedělá. Počkej, počkej, koníček. Okecám, děkuju za flow, Romčo. Romčo. Kuň potřeba chvíli. Točiť, ahoj. Co? Že můj kuň potřebuje oddech. No, to je můj taky. Ty vole, to je výška, pojíš kde to jsme. Jak do něj kopeš, Adamku, tak ho děsíš, víš? Dáš mi tam nabít telefon, prosím. Protože ty nekopeš do mě, ty kopeš do koně. Cože? Se mi vypne. Děkuju, buď tak hodnej. Ty mi ho tam do nabíječky. Ale ona tam asi není ta nabíječka, veď. Zeptej se maminky, kde je ta nabíječka, Adamku. Trošku, pojď, to musí dát, vole, pojď, jedem. Už jsme tam skoro. Takovouhle dálku já běžet, ty vole, tak ti říkám, že mám jazyk až za roh, ty vole. No, už tam budem, cajku. Co? Tady ta není ona, Adamku. Ale vem si stejně, Adamku. Už jedem, jestli jedem dobrých 15 minut. Tak já si to dám sem, já vím. 15 minut, kecáš, 10. Já necelých. Nevím, des, no i tak to je docela doba, ne? Než to projedeš celý. Trošku, ty vole, měsíc, viděl jsi ho? Jak měsíc? Měsíc, ty vole, nevíš, co je měsíc? Na druhé straně, ty krás. To je vík. Ne, a prostě, a teď si vem tady se jenom utábořit, udělat si ten vohem. Mm. V klidu si prostě sednou, ukrylovat si to maso, co jsi ulovil. To je prostě... Hele, tamhle hoří oheň.
Tam si sednem. Hoří holka, hoří Helios. Oho, tam hoří. No počkej, tam je něco jiného. Jo, to je ona, to je ona. To je není ona, to není ona. Ne, to je ničí kemp. To není ona. Tady někdo ničí kemp, nebo co? Něčí kemp. Ale já si udělám kafe a docela schutí. Ne, nemůžu. Aha, tak to jsi mi nasil, pač já si teď budu chtít jít udělat kafe, no. Jedem, ty vole, už jsme tam skoro. Pojď ty vlažny, tady na cestu. Pojď, za chvilku jsme tam, ty vole, to ty koně daj, pojď. I tak, promiň. Jako, co blbneš? By to hodilo špatnou marku. Ty se poruchala GPS, víš co, satelit mi utek. Ty vole, tak si toho koně překalibruj, jo. Chyči mě. Nemůžu, piju. Dobrý, už jedu. Nepijeme za jízdy, promoule. Je. Pozor, pánové, ujděte! Ty vole, tady se za jízdy ještě chlastalo, to byl dobrý život. Tady se za jízdy ještě chlastalo. Kdysi, před x lety, to bylo jasný. Pozor, křižovatka, blikám vpravo, blikám vlevo. A připojovací pruh. Člověk! Ne, pán, ne, ne, ty vole, kde to jsme? Ty vole, již ty horí. Ne, tak teď jsme úplně jinde, ty vole, tak to na to čumím, jako. Tady jsem nikdy nebyl, třeba. Tady jsi nikdy nebyl, nekesej. Hoky, tady máš tu čupu. To je ona. Dobrý, paní. Jak se máte? Hornož, vy máte kozi, Hello, stranger. You don't got the eye. Co je za kretěna? Přesně ten potřebuji. I told you, go away, old man. Nothing but talk. Jo, vypadni, já tady mluvím s paní. Go away, or I see much pain and suffering in your future. Přesně. A crook and a charlatan. Make sure you know what you're getting into with this one. Hey. Hele, indiánský tabák. Co říká paní? Ona ti říká, že můžeš mít jakoby další biznis, že ona je právě jakoby lovkyně pokladů. A jak to můžu skipnout? Nevím. Jo, má koulí, hele. Hej, tak se koukni, dělej, co tam vidíš? Doufám, že ne, prostatu, pane, počuji. Je. Vole, dávaj bacha, že chytnu disku bručky vodní, vole. Je úplně jasný. Paníko, prosím vás. Jážiš, pardon. Promítej. Super. Promítej, paní. Na co jsi přišel? Můžeš si kupat prstýnky. To vím. Takovýhle krávovr, čepečku. Kompas. Ne, čepičku nechcu. Bez čepičky. Come to work for me. I say I find things, but really it is others who do the finding. I tell them what I'm looking for and they collect it for me. Co bylo? Jeda, no. Sometimes through. Super. Když si od ní koupíš ten pardon. Honest or dishonest as you collector's bag. V tu chvíli si koupíš poslední. Co jsem to udělal, pardon. Moje chyba. Rozumím. To jsem celou dobu potřeboval. Já ji prostě nemohu najít na mapě, jak už jsem jednou byl víš. Super. My bad. Jsem špatný tlačítko. Já chtěl tohle. Já jsem si špatný tlačítko a dal jsem tam scénu ending, vole. Pěkně. Dobře, já ví. No konečně, hele purchase collector's bag 15 těch, jo? Jo, máš 15. Mám? Tak si to okamžitě kup, protože už ji nikde nenajdeš jinak na mapě. Excellent. Jako já celou dobu jsem ji nemohl najít. Jo? Jo, já ji nemohl najít, já jsem to našel jenom díky tobě. Ona mi něco dává, nějaký drogy? A kup si od ní všechny treasure mapy, který najdeš, protože každá treasure mapa je minimálně, ji koupíš třeba za 13 těhle dolarů a najdeš tam vždycky tak 100, minimálně 100. A plus třeba 5 goldů jsem našel tuhle. I kde? A počkej, to musím znovu. Ona prodává, jo, ona prodává treasure mapy. Super, úplně. A v tuhle chvíli máš koupený
všechny tři snad biznesy máš. Tradera nevím, jestli máš, to jsem si kupoval sám, bez vás. Potom máš kolektora, to je od týdle. A pak máš ještě Bounty Huntera, toho jsme kupovali spolu. Už to mám, počkej. Všechno si mám koupit, jo? Všechny treasure mapy, které ona ti prodává. Mně neprodává nic, tady jsou nějaký nabídky na lektvary. No, to chtějí ale tyhle. To chce ranky, to nic, na to kašle. Ona ji kupuje, Čuza. Děkuji za follow. Ona kupuje i. Takže si mám koupit co? Vajíčka? Treasure mapy, třeba tam jsou za nějakých $13. Tak si vodní koup. Mapy, antikve, alkohol, botles. Karty. Kitky nějaký, vole, buldoku. Tabak. Co to je všechno? Šípy. Co jsi skoupil? Všechno, viď? Ne, já jsem si od ní koupil ty treasure mapy, které jsou třeba za $13. A teď tady prodávám třeba karty, collectibly, které jsou za $10. Jako. Viděl jsi tam tu výbavu? Jo, já jsem si koupil od ní pásek, jakoby tu lepku na ten pásek jsem si koupil. Jasný, díky za follow. Za ty prachy? Je to za dost. A bacha, je to i za ty tokeny modrý. Já vím, proto je mi to divný. Ale spíš za zlatý ona kupuje. Jezik, klobouček. Prsteny, jasně no. Ale já tady mapy, antikve, všechny si koupil jo, ty mapy. Já tady mám bird eggs, většinu, mapy, jo. Vajíčka. A ty jsou za 19 a tamto je za 13. Mapy, antikve, alkohol, botles. Tak co mám koupit? Treasure mapy, no. Treasure, nemám tady treasure mapy. Určitě jo. No fakt ne. Bye, jmenuje se to map Bird Eggs, Antique Alcohol Bottles. No. Tak tyhle ty pober. Nebo mapa Tarot Cards, American Wildflowers. To jsou všechno mapy, ty těch map je tam jak nasráno. Jo. Ty mapy, čím víc jich budeš kupovat, tak tam budeš hledat poklady. Jo, rozumím. A ty ti dávají strašný prachy plus zlato. Tak jsou lepší ty vajíčka asi, ne? Já nevím něco, prostě kup, to je jedno, můžem to hledat spolu. Já myslím, že i když já mám třeba treasure mapu, takže ty ji můžeš hledat se mnou. Když jsi se mnou v partě. Dan. Dobrý, už nemám prachy. To já mám dobrý, já jsem skončil na $250. Cože? Já mám $250. Ještě. Jsou kytky, to nechci, ty vole. Díky, šéfová, spojím. Ty vole, taky jsme za ní jeli pěknou dálku, ty vole. Je čuza, ty vole, už to bolí. Tak, koníčka nakrmenýho, vykartáčovanýho, můžeme jet. A ještě chce kartáč, jo. Co máš plánu? Budete zmrt. No. Můžeme zkusit najít nějaký ten poklad, když už jsme si to koupili. Jak to vypadá? Nebo záleží co na tobě, jako mě to nevadí, já budu dělat co chceš, mi to je nějak jedno teď. Potřebuji jenom vykartáčovat koně, protože jsem mu nechal narůst dlouhou hřívu. Takže to musím kartáčovat jak kreten pořád. Asi můj zapletu do copánku, ale aby jsem to nemusel kartáčovat. Jiri, pojď. Co na ní? A jdem. Musíme ti sehnat tohle. Masku. Já nechci jí. Já se pak blbě dýchá, jsem osmatý. Ale to je přesto se dýchá v pohodě, to je bavlněná. Znám, že mnou nevyhraješ a to víš. Já se nebojím. Tak, můžeme jet, vydrž. Držím ti ho. Teď povedu já, protože tady nedaleko máme misi. Počkej, teď je vedu já, protože tady nedaleko máme misi.
No, tak vydrž. Ty vole, on mi to předsvaktuje. A jedu dobře, nebo? Ne, jedeš úplně na hovno. Jak to, když jdu podle Marky? Keca, ty vole. No, čo na to, ty vole, on ti fakt vede takhle. No, to je buzík, to je buzík. K tomu hejčovi jedem, HIV jo, je tam. Přesně, HIV, rozumím. Ne, HY. To jsou koně. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Nebo ne? Oni skáčou hop. Kdo odešel? Hopsa. Hej, to já myslím si, že music bot, ale nejsem si jistý. Je dobře. Ty vole, dělal to škrabe, ty vole, to křeba. Bacha, člověk. Co to je? Aha, člověk, kdyby si štítil. No a ne asi. Pozor, beru to zkrátkou, ty doufám, že tam není skála. Ne, dobrý. Ty vole, kudy jedeš? Ty to bereš zkrátkou, já to beru zkrátkou pořád. Ach jo. Všechno tady jde. Skála. Dávej pozor. No. Ty vole, tak teď ve mně hrku. Ale jde tady všechno. Tady se dá sjet, to je dobrý. Lovit zloděje. Bo okrádat, se krást dostavníky, okrádat lidi, sbírat kytky, lovit zvěř, plnit různý úkoly, jsou tady dokonce i bitky 5-5, kradou se tady zlato z různých dvou jakoby základen, těch módů je tady prostě úplně nespočet a dá se tady dělat úplně nespočet věcí prostě, plnit smysl, co je, co jsem udělal? Nic, já jsem to vzal hopem, já jsem zaparkoval a rozsekal se sebou. Jo. Kupovat si tady můžeš od jídla, pití, přes oblečení, koně, různých hadrů, jídel, zbraní. Super, mám radost, že mám ten collector's pack. Děkuju. Třeba už bych tu svině sám nenašel. Něco velké, co myslíš? Jako dům, jo. Ty já to nevím, ale v multiple... Dům se kupovat nedá, že ne? Netuším. Jsme fakt na začátku online. Hmm. Ale je to možný, protože těch opuštěných staveb je tady mraky. Jo, ale my jsme fakt na začátku online. Jsme, no. Jako to, že já vydělávám, mám nějaký věci jenom proto, že chodím PvPčku, nic víc. Hmm. Jo, protože když to vezmu, ze začátku je to jako na GTA online prostě. Ze začátku ti přijde všechno drahý, ale ve skutečnosti to jsou zapakatele, jako co tady budou za prachy. Jasně. Je. Co říká? Přes ty kaktusy. Co? On se baví o nás, že jakoby, že žijeme podle vlastních pravidel, že buď jsme hodný nebo zlý podle toho, jak jakoby sami uvážíme. Přesně. To je naše právo. Jak mi nasereš, tak uvidíš. Teď tě mám rád zatím. Já se třeba snažím zůstávat, jakoby, abych měl ten metr ty čestnosti většinou na tom hodně čestným. Já nevidím žádný metr, kde jsem v pohodě. No. Záleží to podle tvojich právě jakoby těhle. Však já jsem invalidní důchodce. No tak to čestný v životě nebudeš. No tak vidíš. Okrádáš stát o to, že děláš hovno a v životě si dělal hovno. Povolení. Čeká, jdu první, ty vole, to je hrůzný. No, kam to je čefy? Pravá? My většinou my jdeme podle jakoby toho příběhu, co jsem zjistil, tak nějaký ženský zabili manžela. A tebe osvobodil právě tenhle ten frajer z té věznice kvůli tomu, že ty máš být jeden z mála lidí, kteří budou schopni jí pomstit. Střílí se. To je nějaká fort, jakoby pevnost. To vypadá... Aha. To vypadá, že my jakoby... Hele, follow hodli. Oni si nás nevšimnou, jako víc asi. My budeme muset dobývat s nima. Já nevím. Asi jo. Jo, vypadá to, že to jsou banditi. That's too bad. Luckily, I brought in the cavalry, so to speak. You have, huh? Yes. My associates. Dobrej.
My vám jdeme pomoct. Ano, my vám pomůžeme, pane. Nás, co si vem. Proč já ty vole? Je to těžký, co si vem. Proč to dáváš mě? Ty vole, vem to do ruky. Amos Lansing and Jeremiah Shaw, perhaps. Dělejte do keci, tento chlapí jdeme střílet. Jo, tak teď mi to sluší. Ty vole, my jsme dostali armor. Jo. Správně. Díky za follow, Blejček. Takže jsme dostali kýble. Dobře mi. Já jsem ten hezčí. A je to těžký jak prasej. Ty vole, co je? Máme někoho chránit nebo něco? Vypadá to, že my jsme i v kabátech, jakože v nějakém armoru. Jsme jo. Armor. Ují, au, kretiny. Tvrdém. Počkej, mě tady zablokoval ten kretin. Útok, není, dělej lidi. Ty vole, já vidím dvakrát někdy. Hlavně ty vzadu. Ty vole, bacha, kulos. Už není, nějakým zázrakem jsem mu dal hetku. Mám jednoho, jo? Ty kravu. Druhý kulos. U něj, blbče. Peťo, tady vepředu. No, seš mrtvej, vím, no. Pomoc. Peťe! Peťe! Já tebe seru, počkej. Peťo, dělej! Jdi do prdele! Dělej, hodí mě! Dělej. Seru. Že jsem se na to jen nevysral. No vysral ses na mě, proto jsem umřel. Ne, měl jsem se na to vysral. Já se nemůžu ani najíst nic, kvůli tobě. Ne, nemůžu. To by tě vysel. To nevím. Skabo... Přijď někdy pozitivně, ty vole, skabone. třeba HIV pozitivně, to bych měl radost. Ty kurvo. Ne, já mě sere, já to nemůžu pohnout to přijít, proč já to nemám ty goldy a spol. Ale bych ti kecel, já jsem tam prostě měl. Já jsem to nějak neřešil, jakože bych si něco claimoval nebo takhle. No. Já prostě nemám. Tohle je dělo. Čeho kde? Nevidím. Přede mnou. A co s tím? Přesně vedle mě je dělo. Za to si můžeš sednout. Můžeš střílet. Jau, do prdele, ty zmetku. Kde? Toč tím knedlíkem, co tam je. Vyjdu. Knedlík? Mám v hlavě knedlík. Krku většinou se říká, že je knedlík. Ne, ono mám v hlavě. Je mu už postupu. Ještě někdo? Ještě někdo chce? Tamhle pán? Výborně. Ještě někdo si chce přikoupit? Přistoupili? Jo. Ještě někdo? Zadaj, střílej ty vole. Já nevím střílej kam. Tak jak to střílej? Tak se ta hra hraje, oni střílí na nás, my střílíme na ně. Rozumím. Tu mám 0,26 goldů, ty. To je divný, ale... A nebyla ta akce, abych ti nekecal. Jestli jsi to čet dobře, nebyla ta akce třeba jenom za tu dobu, jakoby než to vyjde jako pre-purchase? Já jsem se díval. To by bylo divný, ne, ale... To by někdo po mě střílí. Ta byla akce, že byla levnější akorát, víš? Jsem za ní dal víc. Nepůjdeme dopředu. Mám koně Hata Titla. Ty vole, krej mě. Hata Titla, já mám tohodle. Šmrksu. To je nejlepší jméno pro koně, to chceš. Počkej, já ti vyčistím ten průchod tam. No moc čistý není. Jo. No já ho vyčistím. Slyším jenom křik, ale nevím, jestli to někdo schytal. Furt ho čistíš? Pořád, čistím. Když ho dočistíš, tak mi řekni. Rozumím. Ty vole! Jau! Co je? Nevole! Promiň! Chyba není na vašem přijímači. Bacha, nelez tam, nelez tam. Nevidíš moji plechovku, tyhle kontaktujte naše zájemce. Nevím, jaký armor. Tak jdem tam, nebo co? Furt je tam dost, ty vole, já slyším tyhle rachode krávu, ty krávu, tak tam je.
Posledová věc. Počkej, počkej. Že se vidím. Tady, tady. Dárej, chlapci. Ještě někdo? Duch za tebou, vydrž. Jaká je situace, pane? Napočítal jsem jich asi tak 8, vole. Ale pozor, nelím. Jelu. Zlatý zub se mu sebral. Au. Krej mě ty šašku. Čašek ti říká šašku. Já se snažím, tyhle. Ty krávo, au. Vole, lehni, ty jsme tu. Máme šu na nějakýho Teddyho. Pomoz mi, nechci mě, já nechci umřít, já nechci umřít, nechci tady umřít, ty vole, pomoz mi, dělej, leším tady, vole, zatáhni za mě za kabal, ty jenom. Dělej, zvedej se si. Takhle se to dělá, že se pomáhá, jo, Petře, pro příště. Rozumím. Díky za follow. Který kokot jsem vystřelil, ty vole, z toho dělá. Máme všude nějakého Teddyho, ty vole. Jdu tam, hlídej, kryj mě. Nebyl v ní. Ještě pojď, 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 pojď. Jdeme na hradby, jo, my jsou nahoře. Jdu nahoru. Vstanu dole a... Vyčistím hradby, jo? Ale čistí rychle. Tak možná nej. Ty krávo, tady je. Tady vle, na té druhé straně. Houston, máme problém. Čistí ty vole, čistí. Problém, Houston, problém. Houston. Na hovno, problém, vole, čistí. Čo seš placený, ty pičo, tady jich je. Ten kretár furt se ozve zbraně. Si už vím, proč jsme dostali ten armor. Bacha. Jusnej. Ježíš, ty vole. Jak to dělí? Jak to vypadá, strejdo? To bude nic moc, co se... Podběh nás, podběh nás. To je jedno. Ty vole, přeběh nás, ty vole, co to je za klouní? To je v klidu, já se držím, co to je? Netrefím. Já nevím, jak to popsat. Umřeš! Já tě varuju. Vole, tady jich je. Hej. Metku! Ty vole, těch je, ale... Počkej, počkej, uklidíme se, dětku. Počkej! Ty vole! Není možný. To není možný. Já mám ten dynamit vlastně. Jo, to asi by vodlo, no. Po této situaci. Tam je někdo? Kam jdeš jako? Ty vole, já potřebuju nějakou ty vole špuntovku, která aspoň dává nějaký damage, ty vole. Proč nestřílí? Blbec. Proč to? Já nemám náboje už. Už ne, máme problém. Ale hovno, co máš furt za problém, ty pičo? Je náboje? Střílím sám proti asi tak, ty vole, s bidou. S bidou? Co ty jo. My střílíme celou pevnost banditů. Ohni aspoň. No já se tady trošku vybavím a tohle, a což tím, že nemám ty goldy, to mě sere, jako to musím zjistit. To... Ono to vybavení na ty goldy není, ono jde o to, že jakoby ty si goldama můžeš zakoupit jasně všechno,
ale třeba některé věci jsou zamčený od ranku, takže ty stejně nebudeš lepší, i kdyby si měl třeba plásnout 2000 goldů, prostě nebudeš. Já vím, ale ty jsi říkal, že na začátku ty goldy v něčem pomohly dost s licencem a s tímhle, že? Spomohly, Bounty Hunter licence a takyhle krávoviny, no. To rozhodně. No. Tam nadal tomu sudu. Když nemám, tak je to v pytli, že jo? A hlavně už mi jde o princip, že jo, když jsem si koupil tu sladku, chci, že jo. Jasně, jasně, ježišmarja, to, jasně, že jo. Tam to 5 kilo rozdíl oproti základu, nebo dokonce 800 od základu. Mrtvej! Jsou mrtvý, vole. Ty pičo! Prosím? Tedy, vole, to je tedy. A co máš dobrýho miláčku? Povedli se. Střelo do oka. Tak trošku si dám. Tady, já vím. Pičo. Že nevíš, co jsem si objednal? Co mám teda na cestě? Mega burger. teď mě to jaksi nesere. Co střežera, víte, dobytku? A hovno. Ano, zabít nebo co s ním? Já vás snad časem doženu a potřeba budu dát s váma nějak. Ty pičo. To sedla. Mě odjebám. Vole, uklidni se. Krej se. Blbý vy, ono to bouchlo. Ojo, promiň. Máme sundat jeho kluky už jenom. Oni zdrhají, ale... To je dobře, jo. To je třeba do piči. Já tady třeba vůbec nechci. Já tak jdem, pojď, jdeme po nich, pojď. Co s tím zmetkem, vylutil zoo? Ne, neměl lut. Škoda. Ale... Ty mám vrůto ještě žije, zastřel ho! Ty vole, to není možný, šlápni mu na krk, dělej, nebo něco. Proč mu to pod krunýř, vole, dělej. Ale on asi se může být víc lidí, ono i možná může být 7, ale musíš mít velký kemp. Jo, ale velký kemp nemám. Kopneš o tý, nebo, kopneš o tý, nebo já? Hele, to je úplně jedno. Ježíš, ta ženská zase jim je jebne. Leklerku. Ne, nesílejtej, paní. Sejme ho. Jeho žmy? Jaký malý milskop. Byl malý zakop. A sakryš, tady se nám to zamotává příběh, hernejš. A nezamotává. Then he was begging for his life. Střelte ho, paní. Tak, pane. Tak ho střelte, už někdo hrnej z té doba. No, sláva, paníko, hrnej, vy jste šikovná ženská. Ne, my tady uděláme všechno práci, vole, běháme tady jak kreténi v popelnicích. Frérka si přijde, víte, jenom ty vole na chlapa, který liží na zemi bez zbraně. To jste hrdina, co? Co? Ty vole, tři zbývají ještě. Ty vole, tři plechovky ještě zbývají, Petře. Cože? Musíme zabít ještě tři plechovky. Jako really? Ty vole, pěkně, to je už. Dobře, děkuju moc, pane Ježíš, to jste hodnej, to jste nemusel tolí. A tu plechovku si můžu nechat. Ale děkuju moc. Kolik že jsme to dostali? Já nevím, ale mě došlo šampaňský, tvoje, co mám ještě pít? Kafe. Prosím. Kafe. S rumem, že jo? I bez rumu? Ne, nebo... potřebuji něco alkoholického potřebuji. Rum bez kafe třeba. Jo, to je... To bych si dal. Tak co ti v tom brání? No, nemám rum. Mám jenom vodku. Jsi zjistit, kdy nás to vyplývne. Strýdo. To je naše teda teď? Což to by má prdelové, kdyby to bylo ty naše. Ty krásu, bych to opevnil, ty všude kulomety, ty vole, na, i ty minomety. Tvoje kuň přiběh, ale on je chytrej. A to tvoje herka ne. Jo, ty tady. Co kecáš, tady taky ty vole. Ale ty vole, deše nejde. Kolik jsme dostali? Mám blbej pocit, že za tohle jsou jenom XP. Tak to jděte do hejzlu. Přišel na to seru, paní. Ne, dostali... nechceš vědět, kolik jsme dostali. Řekni mi to, jak to poznám aspoň. 200 dolarů každej. A kde to je napsaný? Dej Bčko, podrž. A teď se podívej, kolik máš u sebe dolarů. 200 dolarů každej, minimálně.
Promiň, strýdo, ale já tady mám $36. Aha, já jich mám 500. No nic, měj se. Chceš si o tom nějak promluvit? Já mám $500 třeba. Děkuji, Mlačku, nedávaj mi to sem, prosím tě. Protože ty podle mě, nevím. Mlačku, nedávaj to sem. Nedávaj to sem. Chcem, abys to nedávala. To jako nevadí, ale... Nahoru. To by asi jo, viď. Děkuji. To mi vrátíš, to jasný. To vrátíš. Tak já ti koupím cigára v General Store. Ne, dobrý. Je to tam. Joba, jo. Je, moment. Cej. Tudy ne. A co tam děláš teďko, teď nevím. No, co jedem dělat, co bys potřeboval teď? Já nic, já jsem v pohodě. Já bych si potřeboval teďko, to uděláme asi tak, že dáme pauzíčku. Pauzáka, jo? Pauzáka, kluzáka, jo. A pak přemýšlím. Uvidíme. Nebo ne? Co vystřílet? Díky za follow. Co to byl? Studna. Co vystřílet? Ty bys pořád jenom střílel. No tak hrneš. Víš co, rozdělí outpost. Jak se tomu říká? Jo, to bych mohl, veď. Tady u té pevnosti, nebo pevnosti? Tady na kopečku v Africe. Že jsme na tom divokým zápase. Nebo já ho rozdělám, počkej. Jak se to tady jmenuje? Nearby. Jugoslávie, nevím. Rio Bravo. Máme tady kemp, je to zhruba nějakých 200 metrů. Jej. Ahoj, studno. Je, potvoro, hrdina zní se tý herkolína. A už to jde. Je to bezpečný? Zatím jo. Hele, je tak napadlo? Hady, co to jsou? No právě, nebo to tady exotická zvířátka, hej. Bacha, jedu. Tak máme kembo to. Jak jsem na tom s produkcí? Vít koničku, vít. Vít. Hadej. Máte si, když jsem rpl na okafíčku? To by si to vyplo. Tak se... Já vím, je to vyplý. Polož ten telefon, já jsem ti neříkal, abys na to makal, když tam není nabíječka. Jsem ti neříkal, Adamku, otvírej to. Říkal? Vyplej, no. I dolů. Tak. I... No a co teď, jako? No co? Ježi, nebylo do té hry, tyjo. Co je? No stejně si můžeme... A co je tohle tady? Já si třeba udělám kavčo. To je pro mě, to jsou upgradey pro... Campfire. To jsou upgradey pro ten tábor. Já ho neupgradeu, protože stejně si uvedu. Pivko? Nebo si kup pivko, jestli chceš. Ne, to, co kup? Tady je basa. Tady je basa pití. Yeah, to se kavčo. Tak mi máš taky aspoň, prosím tě, buď tak laskav. Pane, ale. Co je? Hele, tady ten nám vyrobí něco a my nemáme kůže. Ale hovno vyrobí, to je moje produkce. Hej, houbele je, keci v klesí. Co potřebuju? $31, uděláš si prodejnu. Dodat materiál? Teď vidíš, ale sem se může vozit matroš. Já vy? On to ví? A nic se řekne. Já to vím, ale jde o to, že jakoby tohle to je něco jako z onlineu, kdy prostě máš svoji korporaci, tam si nandáš jakoby věci, navozíš tam materiál a pak to prodáš. Jo, kde jsi s tím kafejm? Počkej, já koukám na equipment, který si tady můžu vylepšit. Aha, tyve. Když budu chtít jakože lepší třeba na vaření. Ty kráso. Jsou pálky docela slušný.
Jaký dopisy, k čemu to je? Treasure mapy jsou tady. Jaký dopisy? Jak dopisy? Hej, co, treasure mapy povídám, hrneč. No, ty ti chodí, no, počkej. Krosím, krapa, bonus a podobný, kravoviny. Co s tím? Koupil jsem to? Ne. Rozbalil jsem to? Ne. To jsou samý dopisy, ty vole, si neřek, že mám poštu. Hrneč. Co seš? Co, já odpočívám. Hele. A teď halo, mě zmizela bratka. Já si ti uhořela, byl jsi moc blízko ohni. What the fuck? Jo, dobrý, všimám. Všim si z toho, ale. Máš halušky, vole. Ti říkám, sedíš v tom kouří. Aha, dobrý, já jsem se sednul jinam. No, tak tahni si odpočinout. Nechci, nech mě. Já ti dám, že nechci, ty vole. Oh. Já už jsem asi na to starý se zvedat od toho počítače, ty vole. Říkám, že máš halušky, ty vole, mluvíš o počítači, sedíš u ohně a mluvíš o počítači, vole. Aha. Já nebudu sedět na žádným písku, asi tady sednu na matrací. Aby jdem zlobit. Tam máš jedle, na kterou si můžeš sednout. Nechci vidět, kde jsi. To je správně, nechtěj. Jde mi se ulovit. Ty krávo, ten pohled ne, a to je zero. Dáte si prdel. No vidíš, já můžu jít rybařit vlastně. Ty vačum na ten pohled. Vydraž. Co vy na to, ty vole? Je to daleko? Ne, není to daleko. Tak to je hodně velký masakr, ty vole. Aha. Jsem vybral pěkný místo pro kemp. Ježiš, tak to je bomba. No, tak tohle se tak nevidí. Je tady dole pod náma voda? Pod náma ne, pod náma jsou... Musí tam skočit, nedoskočím vyjít do vody, škoda. Bohužel. Jako takovýhle šemík asi nejseš, hele. Hele, myslíš, že to přežijem? Schválně. Mně je to jedno, ty se za. Ty vole, jak jsem vám dostal pro kvátru, ty vole, teď jsem úplně na druhém konci mapy pomalu. No teď, Skabo, my jsme teď, nebo teď ne, ale tak zhruba před pár minutama, dobře půl hodinou, jsme asi čtvrt hodiny fakt jeli přes celou mapu. Normálně na koních prostě. Ty vole. Ale to je bomba, tam asi budu chtít jít rybařit, si myslím. No tak přemýšlej, jak se dostaneme dolů, buď to se zabijeme a objevíme se, budeme se modlit, aby jsme se objevili dole, jinak nevím. Dobře, tak asi... Zkus to. Ta rána, ty vole, taková rána. Počkej, já to zkusím s tím koněm, ují. Klidu. Pojď to dáme, neboj se, skoč, skoč, nebuď svíněj. Pojď to dáme, pojď, hop. Dělej, nebuď poseral, ty vole, to dáme, pojď. Já jsem pojď. Dole měkejší. Nebuď poseral. Na to zko. Ty pičo, dej sem dole, vole. Ono tady ještě útes, jak kurva. Dej sem. Počkej, ty vole, poprdel, on tam nechce. Dívej, Peťo, poprdeli. Počkej, ty vole, počkej, tamhle to dáme určitě, pojď, Jemíku, neboj se. Brzdí. Já jsem dole. Koukej, tady je to krásný, skoč, ti říkám, hop. Výborně, šikovnej, pojď ještě. Hop. Oh, tady počkej, je, počkej, počkej, počkej. Počkej, počkej. Co tam je? Tady je ryb. Jako hovat. Pojď, hop. Juhu, dobře ty. No mu nevěříš, on to dal. Co tam je? Tady je ryb jako prase. Brzdí, brzdí, pomalu, pomalučku, jo, v pílečku, seš jenom kůň blbej. Pomalu, vole, klouže to, kretiny. Ty vole, neupadni, vole, spadnul bys na mě. Jí, ale. Šikula. A za to ti vykoupu, když budeš jít. Juhu! Ty kretiny, já tady chytám ryby. Ty vole, opatrně, ať se nezamotáme do vlasy. Ale je plavé hezký koníček.
Bacha na hady, ty vole. No to ty mám tebe, oni kousnou tebe dřív než mě. Ty vole, ty jsi mi vyplašil ryby všechny. No jasně, ty už ale že to máš takovou svíst, vole. Typický. No já nevím, který kreten tam vlítnul, ty vole, s koněm do vody. Jdi do hajzlu! Co je? Jak tady máš chytat ryby, když kreten tady vole jezdí s koněm do vody? Koukej. Tak nic, ty vole, s tebou je hovno prdel, já jdu dál. Hovno prdel, ty si celou dobu chtěl volat těm rybaři. Jo, no. A já nemám rybářský ty... ...i... ...věci. Měl bys, kdybys tam nalez koněm. A kdybych je vzal asi. Já mám... No tak vidíš. Ale znělo to chytře. Ty vole, ryba, už jde potom. Pojď. Zaber, dělej, kundo. Baví, baví, baví! Jsi chytil? Počkej, já jdu lovit jinak, po našem. Ty vole, hlavně tam teď necháš dynamit, vole. Proč ne? Pojď, mám rybu! Ty vole, to je malá. Dívej, mám rybu, takhle malinka to. Ježišmarja. Dívej, to je skoro kilo, to si nechám. Jdu se podívat, jak to dopadlo. Na, puťa, puťa, puťa. Ty vole, tady není jediná ryba, jo. Toto všechny přežili, jo. Jsou svíně. Jdu pod vodu. Jde to? Až? Potopíme se, dětku. Ty vole, ani jedna, jo. Všechny přežili, jo. Kdybych ji mohl chytit aspoň do ruky. Vole. Já vemu nůž. Vemu nůž a budu běhat, jestli něco trefím. Vybělo, abych nikoho netrefil, víš? Neříkej mi, že jsou tady jenom rybí. No a co by tam jako mělo být jinýho, když to je slaná voda, která ústí do toho? Jak ústí? Jako nad labem, jo? No klidně pod labem. Kde jsi, koni můj? Ty vole. Vole, kde jsou jaký supy, ty vole, moje jsou? Wow, dobře, tady je schodek právo. Nevím právo. Něco ve vodě najít třeba? Nic? Co bys jako chtěl? Já nevím, nějaký mušle nebo prostorou. Ty vole, tvoje stará má jednu mušli, to ti nestačí. Ale... je už je starožitnost. Chudá, to už nikdo, ne, to už točila, nikdo ne, nezrestauruje, nikdo. Ale moje stará, nej toho, co mě řídí, ty boči. Mám je! Co jde? Policie! Co taky co? Ty vole, ryba další. Jsem hotovej rybář, ty vole. Ty vole, jestli je nechytí. Ty vole, ten kuň mě sere. Jdi do hajzlu. On mě vyplaší, ty vole, kryty. Chci 400 gramovou štiku jsem našel, ty vole, to je mláďátko, jak hovor. Ty vole. To mám dost. Tak jdeme najít nějaký ty poklady, ne? Co říkáš? Mám jednu. Zmetku. Pojď, já ti dám je utíkat. To se dělá, dědečkový. Stáhu a to zatím nebudu. Když volu... Zbytek utek. No nic, tak já to stáhnu. Ty vole, co tam dělá, počkej. Jako vtipně, že rybaření mi zvyšuje HPčka, takže já si budu rybařit docela dost, jo. Hej, kde až je, ty vole, ten dědek? Jsi šel házet ten dynamit na druhý konec světa, ne? Mm-mm.
Ahoj. Co to háte, tati? Ovečku jsem chytil. Mám pro tebe večeří. Super. Ty bude ta mlha zase padá. No, já dobře. Neslyšel. Co? Slyšel? Neslyšel. Já mám pro tebe taky večeři. Dvojhvězdičkovýho... já nevím, co to je do hajzlu. Peťo, tady. Tady. Vím, ne. Jsem slepý. Pojď si to vzít. Mám pro tebe večeři taky, jste na to? No, a kdo to sežere, mi teď řekni. Ty vole, on taky něco ulovil. Já mám ovečku. Aj, momo. Nemůže mě najít můj kůň. Díky za follow. No nic, tak... Jdeš se mnou, tak sundej tutu. Jo, tak jo. Tak si sedni a jí sundám. Dobrý, jo. Počkej, tak já tam dám aspoň tu kůži z ní. To můžeš. Máš co prodávat. Kde tam byl ten... To, jo, do toho odpustu, viď? Ty vole, sem dostanem. Dostaneš se, ty seš ten, co řídí koně. Já u ty vole přeskaknu si tu. Ty vole, těžná, to bude asi prčat. Že to vyběhnem. Tak já si vystoupím a počkám na tebe na hoši. To vyběhneš, tati. To si až prdel, ty vole, si to... Dobře, on, pojď, ještě udrž to, pojď. Šikovnej koníček, dostane dobrotu. Já mu dej táto dobrotu. Dám, až mě dovezej a dámku vydrž. Zatím si se zaslouží. Pojď, rozjít to a... No, pěkně, šikulá, hernajs. Je, koníček, nechci si vzít jinýho? Ne, to je dobrý. Proč je to tady spálený? Nevím, neptej se, jedem. Je, fakt. A jedem, hele, já to ti rozhulím a sleduj tu brzdu, jo. Hele, to, sleduj, to bude šmír, hele, sleduj, hele. 3, 2, 1. Vidu, tady to samo brzdí. Pěkně, pěkně. Tak, frajery, přivezem ti ty kůže, kde je ten kretin? Jde tě vedle, ale to je jedno, budu tam polož, to vezme. Tak, pane. Tak co vy, moje opičky? To ve, užíváme si. Nemáte zač? Ještě chcete něco? Co třeba ty pírka, chcete taky? Super, to jo. Čau, dočí pan to. Mám mu dát ty pírka? Víš jo, jen má dej. Tyhle víš, co toho sežere, ale ty kritik. No, on to bere pro business, že jo, aby to všechno potom mohl vyvojíst. A co z toho mám já? Dobrý pocit. Jo, super ty vole, pro tebe je radost pracovat ty vole. Nechycej. Co, nechycám. Kdyby kecal. Ty vole. A vůbec, co je? Já vařím nejsilnější snake oil, který tady existuje. No, hodně štěstí. Uhní aspoň. No, nic moc. Naleju do flaštičky, tak. Proč ten kůň je zase nasraný? Tady se napij. Jo, tady máte, vidíš. Tady tě upoutám. Asi z druhé strany. Super. Aha, takže z kytičky, která se jmenuje Indian Tobacco, tak můžeš dělat silnější snake oil, který ti dává jakoby ten dead eye. Potom z jednoho, z jedné části jakýhokoliv masa a nějaký huckleberry můžeš dělat návnady na predátory. Nekečaj.
No právě, že jakoby ty si odemykáš tyhle ty různý krávoviny. Právě kraftíš je na tomhle, na tom ohníčku právě. Tam děkuju. Což je super, protože pak to dojde jakoby do stádia, kdy si i sám budeš dělat jakoby munici. Třeba. Což je docela super. Tak jo, kam my se vydáme? Nebo přečkáme večer tady? Promiň, ale ještě můžu znát. Za mnou! A dal si tomu koni vůbec cukřík? Když to beru, takže je lovíme večer. Ty něco slyšíš? Jo. Vole, měl výdršoli, čokoliv jedin. Klid, pojdej, to šefu. Jedno hvězdičko je stačí, víc. Ten ani neber. Když on mi zdrhal, ty vole, tak já ostřel do zadku, víc. Ten ani neber, vole. Já jsem světluška. Takže jdeme lovit, teda mám sundat koně. Já chce, koně. Ne, já bych ho nezabíjal koně, je to škoda. No já ho nechci zabíjet, protože... Chci řekl, že ho sundáš. Sundám sebe z koně. Jo, tak já tě sundám, chceš? Jo, no svíku. Může, ano, bude to taky RP, budou RP servery, bude to stejný. Máma. Jo. Jsme domluvený, telefon máš. Babička, Kukola. Co vidíme s Trídou? Jedno hvězdičkový nic. A kde seš? Hele, tohle, jedna my to RPíme, ono se to dá RP, protože... Jo, dá se mluví do hry. Jo, vidíte, že otvírá i pusu, jo, človíček. Jo, mapa je klasická, slyším, jako, docela dost daleko, jako v GTA. Nejsem tady, teď já tě slyším, jak mluvíš do hry, Petě. Mapa je prostě obrovská. Je v pořádku. No, ono se to bude dát určitě omezit, ale... Jo. Čau, dá lekci. Jo, ta mapa je prostě mega, ty úplně. Tomu podle mě budu i přidávat, jo. Když to vezmete, jak je tohle velký, a kde my stojíme, jo. Vidím tady skunka. Jo, a na mě prší, ale... No, na mě taky, jo, to co jako. Tak už to si můl, nic neslyším řvát. Hrnejš. Beru nůž. Co vidíš? Skunk před náma. Kde? Myslíš, že ho čapnu první? Je tvůj? Mama. Rychle zo? Hornejš. A máš to zmetku, kde máš? Počkej, řekni, kde jsou ostatní, dělej. No on ti to neřekne asi, když dostal šípem do hlavy. Šš, ty si krty, no, musíš nejdřív vyslýchat, ty vole, pak můžeš... Půjte smrad. Ty jsi ho vyslechnul nejdřív, kde jsou ostatní. Rozumíš, musíme mít hlasou. Já něco vidím, ale nevím, jestli to je zvíře. No to je kamen. Kamen nebo kámen? Hele, ty ta pivnost? Jo. Že jsme ji nevybrali. Tady jsou... Jsou? Pojď si sebrat. Pajíčka si našel. Ne, kytičky. Ne, ty ti budou... Je, já jsem... Je, tak já si je rovnou ochutnám, jestli jsou vůbec dobrý, ukáž? Nejsou dobrý. Njom. Nejsou dobrý, moc nejsou. Dobrý jsou. No. Mně to chutná, hrnejš. No tak jako jestli to chutná. Já si aby ještě si dám do kapsičky. Divoký mrkve tady jsou. Co? Divoká mrkve. To existuje, ukáž. Jo, má to bílý květy. Ale kecej, kořeny nechcem, ne, kořen chcej. Jo. Kořen chcem určitě, Mrke. To je pro koníka, koně, kůň má rád. Jestli se mi potom posere, jak si mě nepřejí. No to se ti posere po všem to tvoje herka. Jasný.
Já jdu lovit, ty vole, jak si něco zabít. Máš nula. Slyším koni. Vidím chlapka s koním. Stojí tady. Já bejt tebou, tak na to první dám se schovat. Co to je? Bouřka jako kráva sem jde. Proč říkáš bouřka jako kráva, když je to jenom malá přehánka, hrdejč? Ty nevidíš ten horizont z obou stran, jak se hezky blíží, ty vole. No a co, ježiš, ty vole, nebuď pokakaný. Ty krásu, ten blesk, ty vole, pryč, no. Zdrhej. Jdem, jedem do té pevnosti. Mámí, no asi jo. Vy jste někde poblíž nějakoukam? Teď to tady přišlo, to víš taky, to bouřka. Ty vole, ty blesky nej. Chtěl jsi to, pojď sem, já se, pojď schováme se pod strom. Kde jsi? Pod strom, vole. Já si dělám prču, kde jsi? Přivez mi koni. Jedem do pevnosti, dělej. Tak pojď. Pojď. Já by se jestli chytnul, nic. Dělej. Tak jeď, dělej, zdráme. Tam přečkáme to večera. Tohle je normálně to, šikana. Já se bojím. Jak je ta písnička? Díro prdele hromy, nebo? No super, jsme v pevnosti, co teď vole, tady není co sechy. Ne, a teď jsme pod čím. No dobře, pod čím. Oj ty vole, to je hnusný, hnusná bouřka, ale. Přečkáme večer. Bacha jo, nech jsme tu sami, jo, klidu. V klidu, já si dám cigáro. Máme tady týpka, jo? Na 9 hodinách, mladý. Máme tady dva týpky, jo? Mladý. Jusný. Co s tím? Nic. A jsem cigáru. Ano, dejte si. Nenajíš se? Ne. Asi jo. Slyším ho. Kde se... Ne, cajku. No, na divokým západě. A dlábni se. Určitě digitálky. Mám ty cigára, ty jo. Co to je? Vlastně. To nestojí na okraji, když na tebe musí pršet. Taky slejvák, ty jo. Mě pokoj, hledám cigára. Tabák, výborně. Ty vole, já ho zahodil na sekretér. Ono ho nezahodil. To jo, to je docela smutný, protože... A teď si dej doutník, máš doutník? Mám. On udělá to samý... No to on udělá to samý s doutníkem, on si zapálí, potáhne si jednou a zahodí doutník. Káš? To je žrádlo, herneš. Ty vole, mi upadlo, kde je, neviděl jsi ho? No, to je třeba docela jako smůla, já jsem čekal, že ho bude kouřit díl. Bavíme se o tom cigáru? No samozřejmě. Hele, bouřka odešla, už jenom prší. Slyšíš to ticho? Hej. Tvoje nezívej. Pozor, Renonko. Jste určitě někde blízko mě, akorát vidím tom. Pozor. Jo, to je možný. Tati, koukej. Já jsem v New Austin. Tak jsem v tom mohl tam blvít. Tatínku, ale... New Austin, jak si s tím bude New Austin, ty vole. Jo, New Austin jsme, no. Ve Fort Mercer jsme, dole na jihu. Hele, už ani nechci. Tak, super. Očej Fort. Ono je to na jihu úplně. Nevím, jestli jsi tam byl, víš. Hele, tady dokonce hrát. Určitě. Já jsem je, v tom blvít. Dva tam jsou, bacha. Aby to město, jak je tam teda, ne, ale jako za náma, pojď, jdeme, jedem. Stávej. Pomalu, ty vej, neupadnu hned než si schodů. Jo, pomalu. Tapam, jsou ty tři hráči, tak bejte bude hejb do prdelí, jo. Víro, to jsou hodný kluci. Věř mi, jeď. Jedem zpátky do tábora, nebo kam chceš? To je bůř. Abych chtěl být na stejném stepu jak vy? Musíš se připojit
Musíme se hlavně najít na tom, na... Sejšlo. Když dáš home na klávesnici, tak sociál klub, nebo socka klub česky. Tak si mě tam najdi, mám tam ku podivu strašně zvláštní nickname, jako asi tak úplně všude, jo. Jedu, hele prase, počkej, já ho sejmu. Ty vole, tady taky, tady to samý prase, ještě oči, počkej vole. Mám ho, mám ho. Chci tam se vyskočit určitě. Jo, teď mi to vyskočilo. Prase, někde, tady. Ani se nehní, ani se nehní, ti říkám. Hnej se a já ti zabiju, já ti varuju. Zabiju. On je dohromady, že jo, Petr tajný napsal. Tak jo, vybem kůži. A kůž tam má taky obluda. Co dle běž dobrýho? Nábak. Tohle ono je teprve tak málo. To je zlo, já jsem myslel, že je víc. Si to tam takhle podeštělu, no. A jdem. Hele. Fej. Dívej, jak se, jak to, jak ten měsíc jak svítí. Jo, hustý, ty krásno, pěkně. Jestli mě právě chytneš za boky, tak ti dám loket. Já musím sednout na vlak. Je, já jsem spadnul. A dojedu toho Blackwateru, ty vole. No, na vlak, my to většinou nezdíme. Jo, viděl jsi to. Kole, dobře, já. Tak dálka jako hladu. Je, ale užij si to. Počkej. A jsme. Mám ho. Tak kde paky, kde? Asi. Oj jo, ty krosu, ty jsi pořádný potvorák. Chceš ho celý, jo? Tak nic. Uděláme s tebe rohošku, pojď. Kaš, jdi to sem. Chceš taky poškubat? Pojď, děláme si ho na víně. Koukej se, ty tam je masa, ty vole, čum na to. A jdem. Počkej, blbči. Jo, hodím na koně, počkej. Je krytin. Jo. Moment. No, čekám, no. Takže tam položit. Hele, já se pak skočím najíst, až budu u toho ohně, co jste na to? Jak říkáš, no? Jak u ohně, nechápu. No u ohně se najím, že jo? Jak najím, tomu nerozumím. No dlabanec si dám. Ha. To bude dlouhá cesta. Slezněj. Proč? Je, ty vole. Já vím, jak ty mučíš tyhle koně. Toho mýho zrovna nemusíš. Ty je to zasrán. Já odnesu toho holuba k tomu, jo? Tak se spát. Uhni. Co je, proč se tady opíráš? Třeba já za chvíli budu ready. Můžete kocka hrát, já jsem asi pustil malýho na chvilku. Jo, v klidu, já se fakt jdu stejně najíst, takže já to vypnu. Roger. Pak přijdu. Tak jsem dodal, jo, pírka, co s tímhle, s těma dle hovnama tady? Tady. A jdu se najíst zatím. Jo, mě zmizelo outpost tu chvíli. Tak, já hodím ty jakýho vodla. A jdu přemýšlet. Ježiš. Můžeš si sednout? Nebo ne? Jo, ono to nefunguje, protože by jak odešel s hledat, tak... Co? Daně? Vole. Tak konečně, jo, tak to je něco jiného. On jak odešel, tak mě zmizel de facto odpustý, vole, takže já si prostě ani nesednu tady. Nevadí, hele. Nevadí, nevadí, jak se říká nevadí. Přátelé, kamarádi, pro tentokrát to utnem, já jsem pustil malýho.
A uvidíme, jestli dneska ještě budeme pokračovat, že bychom šli na GTAčko, a nebo jsme to nechali třeba na zítra. Uvidíme ještě, jo. Já se teď pustíme Adámka. Adámku, ne jak dlouho? Hodinku? Aso. Co? Aso. Ne, že já ti dám na 8 hodin. Je 6 hodin, tak do kolika? Do 7, do půl 8? Dobře. A pak ho sem zase zpátky pustím, jak se říká, k vám. Jo. Co? No, to víš, že jo, ty. Mamulko. Tak jo, hele. Mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se buď to večer, a nebo zítra. Hele, děkuju moc, kdo jste tu byl a nebyl. Na druhou stranu, ty vole. Děkuju za ty suby, za ty byty hlavně. A zatím adios, amigos. A děkuju. Ne, to není ono. Pardon. Thank you.